vyhrála na dnešní předpolední besedě na veřejné diskusi zástupců kandidujících stran, hnutí a sdružení ve volbách v roce 2018 v Písku. Pořadatelem dnešní besedy je občanské sdružení Písecký svět, zapsaný spolek, společně se sladovnou Písek OPS. Občanské sdružení Písecký svět tady zastupují čtyři členové, Martin Zborník u kamery, náš předseda, Zdeňka Jelenová, Dagmar Hovorková, já, Magda Mistrcová. Za sladovnu je tady pan ředitel Adam Langer, kterému bych taky ráda poděkovala za podporu a spolupráci, stejně tak jako jeho kolegům Petru Bruhovi a Petře Mojžíšové. Za dva týdny a pár dnů, 5. a 6. října, nás čekají komunální volby do zastupitelstev obcí. Ve městě Písku, které bude mít i nadále 27 zastupitelů, se hlásí celkem 268 kandidátek a kandidátů, figurují na 10 kandidátních listinách. Většina současných zastupitelů kandiduje znovu, několik známých jmen vypadlo, naopak některé subjekty i jména jsou nové, došlo k některým změnám v uspořádání a vytvoření nových společných kandidátek. Smyslem této předvolební besedy, kterou pořádáme neziskově pro veřejnost, je stejně tak jako před 4 lety dát široké veřejnosti příležitost setkat se s kandidáty osobně, vyslechnout si jejich názory na důležitá témata, která rozhodují o budoucnosti našeho města, položit jim případně otázku a udělat si vlastní názor pro rozhodování o tom, koho budu volit. Kdo nestihl dnešní besedu, má příležitost si pustit videozáznam, který zveřejníme na našich webových stránkách na Facebooku, nebo si přečíst v časopise Písecký svět vybrané pasáže. Velmi nás potěšilo, že naše pozvání přijali všechny oslovené subjekty a tak můžeme uvítat 10 hostů, lídrů nebo vybraných zástupců jednotlivých uskupení. Nejprve dostanou příležitost stručně představit svůj volební program, své priority, pak bude následovat diskuse na několik okruhů, takové kolečko k vybraným stěžejním tématům Písku a v závěrečné půlhodince před 8 hodinou, kdybychom chtěli skončit, dáme prostor i vám, publiku, abyste jim položili otázky, které vás zajímají. Mám na vás jednu prosbu. V průběhu celé dvouhodinové debaty mluvte na mikrofon, ten vám rádi poskytneme, to je panelu, tak v publiku, abychom mohli pořídit kvalitní audio-video záznam. Nyní mi tedy dovolte naše hosty představit velmi stručně, pokud by se hodila nějaká chybička, prosím o opravu. Pořadí je dáno tím, jak náhoda rozhodla a v tomto pořadí se bude i volit. Pod číslem 1 jde do komunálních voleb Česká strana sociálně demokratická, zastupuje ji v předminulém období starosta města Písku, v současnosti opoziční zastupitel a poslanec parlamentu České republiky JUDr. Ondřej Veselý. S dvojkou je tady Křesťanská a demokratická unie, Československá strana lidová, kterou vede její lídr jednička, současný zastupitel inženýr Petr Hladík. Trojkou se bude o vaše hlasy usilovat bakalář Jiří Černý za Občanskou demokratickou stranu. Pod čtyřkou se skrývá koalice pod názvem Pro Písek. Je to koalice tří subjektů TOP 09, Hnutí Jihočeše 2012 a Volby pro město. Jednička na této kandidátce je současná starostka města, paní magistra Eva Vanžurová, která se dnešní besedy omluvila a účastní se dvojka na kandidátce, současný místostarosta města Písku a první náměstek hejtmanky Českého kraje, JUDr. Josef Knop. Pod pětkou kandiduje Svoboda a přímá demokracie Tomio Okamura, kterou zde zastupuje Robin Hýbl na kandidátce s číslem 6. Pod číslem 6 je sdružení ANO 2011,
zastoupené současným místostarostou města Písku, magistrem inženýrem Jiřím Hořánkem. Pod sedmičkou je Česká pirátská strana, na ní jako minulé volební období jednička zastupitel Martin Brož. Osmičkou jde do voleb Komunistická strana Čech a Moravy a zastupuje ji opět jednička na kandidátce současný dlouholetý zastupitel Karel Vodička. Pod devítkou jsou Svobodní, kteří se spojili s Píseckými patrioty, kandidují společně a zastupuje jednička Pavel Hubka. A poslední desátý subjekt je pod novým názvem Písek sobě Sdružení nezávislých kandidátů, které vede jako jednička na kandidátce zastupitel a radní současný Marek Kuděl. Tolik na úvod a předala bych slovo kolegyni Zdence Jelenové, která bude besedu moderovat. Tak děkuji. Já myslím, že za nás na Písecký zpěv už toho bylo dosti řečeno a že všichni jste sem asi přišli hlavně kvůli tomu, co nám chtějí říct kandidáti. Takže abych to už nezdržovala a dáme teď 2 minuty každému ze zástupců těch jednotlivých kandidátek, aby nám na začátek představil své priority. To znamená stručně řečeno, proč by vás měl občan Písku volit, právě vaši kandidátku. Protože to bylo vylosováno od jedničky, tak začneme od desítky zpětně. Potom to pořadí zase změníme, tak já dám slovo Marku Andělovi za Písek sobě. 2 minuty pro vás. Dobrý den, děkuji za slovo. Jak už bylo zmíněno, my jsme úplně nový subjekt na komunální politické scéně a sdružili jsme se nezávislí kandidáti. To znamená, že nikdo z nás není členem žádné politické strany a tím cílem nebo důvodem, proč jsme tu kandidátku vytvořili, je naše přesvědčení o tom, že klasické politické strany už dospěly do nějakého bodu nula, od kterého se nedokážou odpíchnout nebo velice těžko se jim to daří. A na komunální úrovni ty politické parlamentní strany a jejich sekretariáty z mého pohledu nebo našeho pohledu víc škodí, než by byly užitečné. Takže proto na té kandidáce jsou lidé, kteří už dávno pro město Písek něco dělají, jsou to vedoucí různých uměleckých souborů a lidé, co prostě bez ohledu na to, že vám dneska budou všichni slibovat, zvolte nás a pak my pro vás budeme pracovat. Když se podíváte na ty lidi, tak už 10 let a víc pro vás pracují. A ty naše hlavní volební témata se dají shrnout do 3 bodů. Pořádek, bezpečnost a prosperita. To je to, co každé město potřebuje. Nikdo nechce pravý opak, to chápu, ale málo kdo pro to něco je ochoten udělat. To znamená pořádek. Potřebujeme udržené město, veřejná prostranství posečeno, zasazené květiny, bezpečnost. Mně osobně nevadí, že na mě někde kouká kamera. Mně spíš vadí, když mi někdo v noci chodí po autě a já nejsem schopný dohledat, kdo to byl. Takže ta kamera ve městě na veřejném prostranství mi vůbec nevadí. A jsme proto posílili tu bezpečnost tímhle způsobem, posílit městské strážníky, aby měli důstojnost, ne že si z nich budou dělat vandalové srandu, ale aby ten strážník něco znamená, měl slovo. A skutečně ty lidi, kteří něco provedou ve městě, tak aby byli důsledně potrestáni. 3. bod, prosperita. Město může prosperovat, obzvlášť Písek má ty nejlepší předpoklady, máme ohromný majetek. Tak, tady to znamení značí, že skončily 2 minuty, takže prosím, abyste dokončil jenom větu. Dobře, máme lesy města Písku, největší lesní majetek, nebo druhý největší lesní majetek v Čechách městí, 7000 hektarů lesa. To je potenciál, s kterým bychom měli ještě lépe umět naložit a neprodávat dřevo jako palivové, protože jsme dneska v područí velkých společností a ty si diktují cenu dřeva. Prostě chtěli bychom přidat tomu hodnotu, postavit vlastní pilu, prodávat řezivo, a ne prodávat prostě surový dřevo za 300 korun kubík. Děkuji. Tak, děkuji. Já vám ještě tady ukážu Písek sobě. Mám takový volební program na 2 strany shrnutý do mnoha bodů, takže když si to budete chtít dohledat, tak určitě ke spoustě těch bodů tam najdete ještě i vysvětlení. Jsou tam hlavní hesla pořádek, bezpečnost a prosperita.
radnice nekompromisní, takže kdo si myslíte, že radnice je příliš benevolentní, tak jistě desítka, ale vstřícná. Tak pod devítkou Pavel Lubka, Svobodní a Písecký patrioti, vaše dvě minuty. Dobré odpoledne, jmenuji se Pavel Lubka, zastupuji sdružení nebo respektive koalici Píseckých patriotů a Svobodných. Oproti mému předřečníkovi, naší hlavní prioritou není svazovat aktivity ve městě pod radnici. My se budeme snažit vytvářet prostor pro svobodné podnikání, pro svobodu jednotlivců. Samozřejmě se svobodou se váže, jak říkáme, jak si jedním dechem, svoboda a odpovědnost. Takže odpovědnost za to svobodné jednání budeme samozřejmě vyžadovat. Odpovědnost dále budeme přenášet na hospodaření radnice, které se v současné době úplně takto nepodařilo, takže budeme pouze utrácet za to, na co máme. A když odpovědněji, myslím si, že v kostce ten náš program je asi v 10 bodech, napsali jsme takové desatero, takže kdo máte zájem, se na ní podívejte a myslím, že není nutno pitvat jednotlivé body, tolik asi k nám. Maximální vstřícnost, svoboda, možnost provozování osobních automobilů, které jsou součástí dnešní doby, čili hlásíme ani jedno parkovací místo nevzdáme a chceme tedy v tomto duchu vlastně prosazovat tedy věci v radnici. Děkuji. Vesová, děkuji. Tady jsme dokonce ani nevyčerpali ty dvě minuty. Tady je to desatero svobodných, vejde se to tedy na dvě a čtyřky. Podobný rozsah jako Písek sobě. Jde tam tedy hlavně o tu svobodu, soukromí, rozhodovací pravomoc na nejnižší možné úrovni, kontrolu a nedotknutelnost osobního vlastnictví, tady čtyřky. Tak dvě minuty pro zástupce KSČM, pro Karla Hodičku. Dobrý podvečer všem přeju. Dvě minuty, někdy je dlouhá doba, někdy je hrozně krátká. Já chci říct, že se nám osvědčilo v minulosti, že jsme připravili svůj volební program do takových dvou skupin, ve kterém v jedné skupině říkáme, co budeme prosazovat, a v té druhé, co budeme podporovat. Prosazovat to znamená, s jakýma myšlenkama přijdeme my, podporovat ty myšlenky, s kterými přijde někdo jiný a budou pro město dobré. Aspoň si to budeme o nich myslet, nebo to budeme vidět. Chtěl bych říct, že tak, jak se město vyvíjí, není to jednoduché. Já sám jsem v zastupitelstvu už až strašně dlouho, až jsem to zešedivěl, ale určitě je třeba jít s městem dopředu. Řekl bych, že smart city, chytré město, to je úkol, který přijalo zastupitelstvo, zastupitelstvo jako nejvyšší orgán města a nás to všechny zastupitele vlastně zavazuje. Každýho zastupitele, protože každý zastupitel, ať je na kterékoliv pozici, se musí chovat chytře. Chytře znamená, že musí o své práci přemýšlet, že musí hledat nové cesty, které ještě jiní nenašli, že musí na té pozici pracovat tak, aby získal pro město co možná nejvíc třeba dotací, aby to město šlo dále dopředu a šlo stejnoměrně, to znamená na všech stranách, jak ve školství, tak v komunikaci, tak v kultuře, ve sportu. A tady právě už záleží na každém tom jednotlivci, na té pozici. Tady už, já dokončím tu větu, tady už, jak vidíte, záleží na každém zastupiteli, ať už pracuje jako ve sportovní komisi, nebo v životní prostředí, nebo kdekoliv jinde, ale na každém záleží. Děkuji. Tak já děkuji. Ten program KSČM skutečně se vejde na 1A4.
jsou tam ty dva sloupečky, budeme prosazovat, budeme podporovat, můžete si to rozhodnout i na webu Písackého světa, kde ty programy zveřejníme. Já dávám 2 minuty dalšímu v pořadí, což je Martin Brož za Písecké Piráty. Dobrý den, jmenuji se Martin Brož, jsem tady za Písecké Piráty, jak bylo řečeno. Já začnu asi trošku jinak. Já vám nebudu říkat, co máme v programu, protože většina těch věcí, co tady dneska uslyšíte, jsou většinou jenom sliby, které pak dopadnou na té radnici trošku jinak. Vycházím z těch 4 let, které na té radnici působím, kdy i v minulém období jsme s nějakýma slibama lidí na tu radnici přišli. A následně vím, jakým způsobem se pak ty sliby odvíjí dál. Tudíž za mě je to, že máme nějaký program, ten jistě už jste dostali i do schránek, protože jsme teďka roznášeli pirátské listy. Tam si můžete přečíst veškeré naše body, co bychom chtěli prosadit. Ale jak říkám, dopředu vám nechci nic slibovat, protože to vyjednávání většinou s těmi ostatními zastupitelmi je složitější a nerad bych sliboval, že uděláme to nebo to. Děkuji, takže tady jsme zase nevyčerpali 2 minuty, nicméně tady asi stojí za to se zastavit, protože to musím i položit mikrofon, já vám ukážu program Pirátů. Tohle všechno. Má to 10 stran podrobně psaných, takže myslím, že kdokoliv se rozhodujete podle programu, nebo podle toho, jestli hledáte odpověď na nějakou konkrétní otázku, co budou vaši kandidáti, pokud se dostanou dostatečné množství na radnici prosazovat, tak teda u Pirátů asi najdete odpověď úplně na všechno. Je otázka, jestli se tohle všechno dá teda vůbec realizovat ve 4 letech, ale Martin Brož už má zkušenosti ze zastupitelstva, tak snad je to přiměřené. To už ale posuďte sami. Každopádně je to absolutně nejrozsáhlejší ten program. Tak já dávám slovo panu místostarostovi Hořánkovi, to znamená číslo 6, ano. Děkuji za slovo, dámy a pánové, já jsem se pomalu osypal, když jsem to viděl, náš program je zase poměrně stovečný, takže pokud budete volit podle délky volebního programu, tak nevím, jak si soutěží, která tam uspějeme, nicméně alespoň 2 věci vypíchnu, protože náš program je na webu i na Facebooku. Takže jenom 2 témata vypíchnu. První je bezpečnost ve městě, souhlasím s kolegou Andělem, určitě ano, posílit množství kamer, díky kameře nedávno strážníci chytli sprayera, který chtěl malovat opět s prvním po kamenném mostě, takže určitě bezpečnost, ví se asistentů prevence kriminality, takže to je věc jedna. A druhá oblast, to je parkování, ve městě přibývá osobních vozidel, bohužel město není nafukovací, nechceme rozšiřovat parkovací místa na úpor zeleně ani náhodou, to bychom se tady udusili, ale myslíme si, že je třeba jít tou cestou, jak pochodit v zahraničí, to znamená parkovací domy nejen proti poště, ale i na sídlištích, buď z těch starých výměníků nevyužitých, anebo prostě parkovací domy přestavit. To je všechno, ostatní máte na webu i na Facebooku. Děkuji za pozornost. Tak já děkuji. Ten program je skutečně velmi stručný, ale z druhé strany pan místostarosta byl teď 4 roky ve vedení města, to znamená, že asi máte šanci i posoudit to, jak se dosud projevoval, co všechno jeho strana prosadila a podobně. Každopádně mají tam například veřejná kontrola je nejlepší prevence. Transparentnost radnice, což myslím, že přivítá každý občan. Tak, další strana je strana SPD Tomia Okamury. Tady tedy nemáme lídra, ale máme tady Robina Hýbla, který dostane 2 minuty. A teď jsem tady já opravdu velice zvědavá, co nám řekne, protože mně se nepodařilo dohledat váš program na internetu nikde. Možná jsem hledala špatně, ale... Já tady můžu předat. Dobře, děkuji. Asi jste měli nějaký problém s Facebookovou stránkou, jestli jsem dobře pochopila, měli jste problémy s prezentací na webu, takže tím pozorněji poslouchejte, protože zatím jste to asi nemohli nikde si dohledat. Teď vám dávám tedy slovo na 2 minuty. Tak dobrý večer, jak bylo řečeno, jsem Robin Hýbl, zastupuji tady hnutí Svoboda a přímá demokracie. Jsme tady v Písku nová strana, nové uskupení, ale to vůbec neznamená, že náš zápal a upřímnost jít do toho je nějak malá, právě naopak. V úvodu, co se týče programu, bychom se chtěli zaměřit hlavně na věci, které se tady v minulosti nedařily, nepovedly nebo byly zkaženy. Například chceme zamezit
nesmyslným, neúnosným a nadzákonným sociálním dávkám pro parazitující a nepracující lidi. Chceme tomu zamezit v rámci města, samozřejmě v rámci našich pravomocí. Toto můžeme udělat. Dále se chceme vyhnout třeba stranickému, nebo rodinnému, nebo jakýmkoliv jiným důvodům úřednických protekcí míst na úřadech a podobně. Já to shrnu do takového krátkého podobenství. Abychom měli krásnou zahradu, která bude kvést, musíme nejdříve vymítit, vytrhat plevel. Potom to dobré zvládne do určité míry růst samo. Děkuju. Tak, já vám děkuji, který jste nevyčerpal úplně ty dvě minuty, což asi vůbec nevadí. Myslím, že později se budete moci dostat i k dotazům, protože jsem viděla, že tady byly značné reakce na něco z toho, co bylo řečeno. Na konci bude čas pro dotazy. No, teď zatím nechte mluvit kandidáty v jejich dvou minutách. Já bych dala slovo dalšímu místostarostovi, Josefu Kurtovi, který tedy zastupuje nikoli svou stranu, ale zastupuje společnou kandidátku tří stran, koaliční, a teď má tedy dvě minuty, aby nám asi představil jejich společné priority. Tak, Elko, děkuji moc za slovo. Dámy a pánové, vám všem ještě jednou příjemné odpoledne. Jak už bylo naznačeno a mnohokrát řečeno, od naší koalici poměrně hodně napsáno, jsme koalice třech subjektů, které v současné době jsou na radnici města, v zastupitelstvu města a podotýkám i v koalici. Jsme subjekt, který zároveň teda má i podporu starostů a nezávislých, to zde nezaznělo, a tady bych chtěl stanu jako takovému velice poděkovat, že si právě pro nás jako subjekt, který chce a hodlá podporovat. Já si myslím, že co za nás hovoří, je to ne možná, co všechno chceme udělat, tady toho samozřejmě zaznívá poměrně hodně a jsou to takové trošičku floskule s výjimkou pár bodů, které tady konkrétně zazněly, co od kolegy Vodičky nebo od kolegy Hořánka. Myslím si, že za náma stojí jasný výsledek práce. To, čemu jsme se v zásadě zavázali, tak se trochu říct, že jsme také splněli. A podotýkám, splněli jsme to za 4 roky a každý, kdo v politice je, tak musí vidět, že ty 4 roky je neskutečně krátká doba. Když přijmete nějaký závěr, než naprojektujete, než vypíšete výběrové řízení a než postavíte, tak opravdu musíte na začátku vědět, co chcete dělat. Myslím si, že tato koalice, a nejenom koalice, myšleno pro písek, respektive subjekty TOP, VTM a hnutí jeho Češi, ale společně s dalšími subjekty se myslím, že jsme dokázali postavit dnes otevřenou úpravnu vody. To znamená jasný projekt, který vám občanům přinese kvalitní pitnou vodu po další desítky let. A pozítří otvíráme, nebo začínáme otvírat novou knihovnu, která písečákům nabídne, dle mého názoru, jedny z nejdůstojnějších prostor pro naše čtenáře. Bude to dle mého názoru jedna z nejhezčích knihoven v České republice, které jsou. Tato ta koalice měla tu odvahu udělat tyhle dva obrovské projekty. Jeden je projekt za cirka 150 milionů, druhý za cirka 180 milionů korun. Zároveň se nám podařilo dotáhnout do konce tolik diskutované tak téma. Tak já bych vás požádal, abyste už končil. Tak já to jenom velmi rychle dokončím, téma pleskotové lávky. Co chceme udělat? Chceme udělat novou sportovní halu pro písečáky, zrevitalizovat Žižkovi kasárna, tu plochu, kterou se nám také podařilo v uvozovkách zpátky navrátit do majetku města. Já vám děkuju za prostor, který jste mě podala. Já vám také velmi děkuju. Pro písek koalice zastává stanovisko, že za něho hovoří činy, jak jsme teď slyšeli, proto i jejich program tedy je velmi stručný. Pokud jsem správně dohledala, tak jsou to spíš takové jenom programové zásady, základní programová ujištění. Jasně. Ale samozřejmě souhlasím s panem místostarostou Hořákem, že skutečně délka programu asi není úplně to, podle čeho se budeme řídit při volbě. Dávám slovo dalšímu v pořadí, což je pan Jiří Černý, který reprezentuje stranu ODS, která nyní tedy byla v zastupitelstvu jako součást koalice. Prosím, 2 minuty. Tak, dobrý večer, dámy a pánové. A jako hlavní problém Písku vidí ODS bydlení a nedostatek bytů pro mladé.
Proto chceme zajistit centrum města živé a dopravně dostupné a obydlené. Chceme navázat na rozvoj Písku, který započala ODS v 90. letech a díky kterému má Písek jako jediné okresní město v Jihočeském kraji přírůstek obyvatelů. Výstavu bytů máme i místo, kde bychom chtěli vystavět, a to na pravém břehu Otavy mezi Starým a Novým mostem, kde předpokládáme obnovení Rybářské ulice, stejně jako byla v 90. letech obnovená Čechova ulice. Výstavbu bytů chceme financovat z prodeje současných městských bytů, protože každoroční výnos je někde okolo 9 milionů, ale tyhle ty peníze jsou bohužel rozpouštěny v rozpočtu. My si myslíme, že by za to měly být zpátky investovány zpět nebo do bytového fondu. Další věcí, která tady byla zmíněna, je bezpečnost. A ODS chce společenskou a finanční odpovědnost firem z průmyslové zóny za svoje zahraniční zaměstnance. Chceme zřídit fond prevence kriminality, který by financoval škody a škody a následky trestných činů způsobených těmito zaměstnanci firem průmyslové zóny. Další, co je, tak ODS chce zrušit, nebo nechce, aby děti platily daně. Jsme proti tomu, aby, když děti nemají volební právo, aby museli platit daně. Takže do 18 let děti by neměly platit daně. Jsme proti tomu, aby rodiče byli trestáni za to, že mají děti. A myslíme si, že děti by měly být vychovávány. Slyšíme signál, takže... Mohl jste ještě pokračovat, věci nevadily. Přes. Vypadával mikrofon. Tak, zástupce ODS nicméně stihl téměř celé jejich priority, je to 10 priorit města Písek, které jsou jejich programem, a vlastně téměř všechno stačilo probrat, takže ty dvě minuty využil. K těm daním, já bych tady někteří jako zvedali obočí. Já myslím, že daně asi děti neplatí, ale myslím, že jsme spíš poplatky třeba za odpad, a to znamená, pokud máte hodně dětí, nelíbí se vám, že platíte poplatky. Poplatek z odpadu je daň, že jo? Akorát, že se jmenuje. Jasně, říkáme, jenom, když děti nemají volební právo, tak nemají ani platit daně. Dobře, děkuji. Předposlední pořadí s číslem 2, zástupce KDU České Písku, Petr Hladík, 2 minuty pro vás, a zase je to i dosavadní člen zastupitelstva, ovšem tentokrát ne v koalici, ale v opozici. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji za slovo. My jsme na oblasti trošku spořejší, máme jenom 4. Myslím si, že je takové dobře zapamatovatelné a snadno komunikovatelné. Tou první oblastí jsou dostupné, finančně dostupné byty pro mladé rodiny, v tom se jistě s mnohými shodneme. Efektivní, promyšlená, dostupná městská hromadná doprava. To téma dopravy, to je takové širší, kdy bychom chtěli, aby doprava byla skutečně využívaná a centrum města bylo dostupné městskou dopravou, třeba formou nějakých malých autobusů v režimu, který bude natolik optimalizovaný, aby skutečně jednotlivé spoje navazovaly na autobusy, na zaměstnání a podobně. A ta představa je taková, že dovedeme představit, že bude i bezplatná doprava pro tisícké občany, že už ta suma, kterou v současné době jako je vynakládána na městskou hromadnou dopravu, je dostatečně vysoká, ten rozdíl, co se vybere na jízdném, už není tak veliký. K tomu tématu dopravy patří i cyklodoprava, kde vidíme velké rezervy, zejména v průjezdu města z okrajových oblastí do centra. A tam bychom chtěli, aby byla zejména bezpečná, využít k tomu generaci cyklistické dopravy, který byl nedávno zpracovaný. Další oblasti jsou veřejná prostranství a chceme se zaměřit na nejenom parky,
ale i na další veřejná prostranství využít řeku, možná ne úplně k zástavbě, ale k tomu, abychom mohli se k ní blíže dostat a ten potenciál ji využít více. A tou ještě jednou oblastí je sport a já od začátku se snažím prosazovat, abychom se nevěnovali pouze výkonnostnímu sportu, ano, slyším, ale také tomu nevýkonnostnímu, abychom mohli postavit hřiště pro nějaké volnočasové hraní, případně kryté hřiště v budově bývalé vodárny. Děkuji. Petr Hladík shrnul všechny priority, opět stihnul za ty dvě minuty, protože i program je velmi jasný a na jednu stránku. Kromě toho, kdo jste chodili na zastupitelstvo nebo jste poslouchali přenosy ze zastupitelstva, záznamy, tak jistě víte, že je to jeden z velmi často vystupujících členů zastupitelstva, takže asi kdo to sleduje, tak názory nebo priority KDU-ČSL již zřejmě docela dobře zná. Stejně tak tomu bude asi u následujícího zástupce, posledního, kdo se nám tu představí, Ondřej Veselý. Já mám pocit, že tam na začátku zazněla chybná informace, že byl starostou v předminulém období. My samozřejmě všichni víme, že to bylo v minulém, že to byl jenom přeřek. Bylo to v minulém období a teď jsou tady dvě minuty pro zástupce sociální demokracie. Děkuji za slovo, ještě jednou dobrý den, dámy a pánové. Já se spíš dvou minut trochu uloupnu, abych pozornil kolegu se STD, že město Písemně rozděluje sociální dávku už v roku 2012. Takže pokud propíva zahrádku přes sociální dávky, to nepůjde v Písku, to se omlouvám. Jinak pokud jde o náš program, tady vycházíme z jednoduchého konceptu Písek naše město. To znamená město, které jsme hrdí, na kterém se nám dobře žije. Program máme trochu rozsáhlejší, máme tam 12 bodů, stran to se nepočítá, tam paní Jelenová řekne. V podstatě základem vycházíme z toho, že v roce 2014 bylo město poměrně v dobrém stavu, bylo tady zachováno připravenou řada projektů, město dobře hospodařilo, město se bavilo s občany a zapojovalo, participovalo s nimi na rozvoji města. To se do jisté míry přerušilo v těchto čtyřech letech, které právě končí. Některé projekty byly realizovány, pan místo se rozhodl, že tady říkal, ale podle nás po této koalici bylo trochu typické, že to byly ty velké projekty, pak ty bomby, ty za hodně milionů peněz. A my jsme rádi, že některé z nich byly realizovány, nebo většina z nich, jsme rádi, že ten největší bazén se taky nepodařil, se určitě o tom ještě budeme bavit, ale chtěl bych navázat na to, kde jsme v roce 2014 skončili. Ona se vyvinula nábřeží zastavené Rybářská ulice, je to zajímavý projekt, nicméně pro nás je daleko přijatelnější projekt, který jsme připravili, který bohužel spadl pod stůl, a to byl projekt revitalizace nábřeží, to znamená jako odpočinková zóna. A tím se vlastně prolíná celý náš program. My chceme hospodařit střídmě, chceme, aby to město se rozvíjelo tak, aby se mě dobře žilo. Abychom udržovali dobře zelen. Připravili jsme několik projektů na parky, realizován nebyl ani jediný. Bylo tady řečeno, že ve městě má být pořádek, no ale za poslední 4 roky jsem tak rozšířil nepořádek, kde tady popelnic, to není možné, i s tím je třeba něco dělat. Přestalo být investováno do komunikací a infrastruktury. Víme, že se neopravuje, vždycky se snaží každý rok opravit jednu velkou ulici a pak několik malých povrchů. To se prostě přestalo dělat a ten koncept postupné opravy komunikací se poslední 4 roky nerealizoval. Zvoní nám zvoneček, tak vás poprosím, abyste to vedl ke konci. To budou všechno věci, které budeme chtít realizovat. Jinak souhlasím s bytovou výstavbou, to nepřekvapí, že budeme souhlasit s ODS byt, vidíme trochu jinak. Tak děkuji, ten program sociální demokracie je skutečně poměrně rozsáhlý, na Piráty ale teda nemáte. Je to asi 6 strán, když se to takhle vytiskne. Mně se tam na tom líbí, že stejně jako u KDU jsou tam některé úplně konkrétní body, to znamená závazky nebo sliby, nemohou to být zatím závazky, ale sliby třeba pro konkrétní ulice, pro konkrétní malé projekty, které třeba trápí některé části města. To u některých těch stran tady není, jo? Nechce to teď porovnávat. Konkrétně to už si porovnejte každý sám, když se do těch programů podíváte. Není sice dobré se rozhodovat jenom na základě programu asi, ale zase je asi dobré se s těmi programy aspoň seznámit, abyste věděli, co případně můžete po těch kandidátech chtít potom, až zasednou v zastupitelstvu. Tak, a teď se dostaneme ke konkrétním problémům nebo otázkám, tématům, které jsou aktuální ve městě Písku. To jedno téma, první téma, je aktuální už mnoho let,
mnoho let, déle než přímá volba prezidenta republiky, tak asi jistě všichni odhadnete, že to je téma plaveckého bazénu. Je to téma, které bylo velmi diskutováno před minulými komunálními volbami. Vy víte, že některé strany si ho dokonce dávaly jako jeden z konkrétních bodů ve svém programu. Tak já bych se teď chtěla zeptat všech zástupců, jestli by nám mohli stručně říct, co budou s tím bazénem dělat, pokud se v dostatečné síle dostanou do zastupitelstva. To znamená, jestli dají slovo ještě občanům, ne, jestli mají ve své straně rozhodnuto, jakým směrem se chtějí ubírat, jestli budou podporovat revitalizaci starého bazénu, co místo starého. Je to velmi široké téma, nicméně budete na to mít zase maximálně 2 minuty. A možná bych to udělala tak, že to znamení bychom teď dávali po 90 vteřinách, abyste věděli, že už se to ubírá ke konci vašeho limitu, takže maximálně 2 minuty a to znamení ale zazní po 90 vteřinách. Tak, odkud to vezmeme? Já bych byla pro, že to vezmeme třeba od středu tentokrát, tak pan místostarosta Hořánek, ten jistě ví zcela přesně, co chce říct bazénu, takže to vezmeme od pana Hořánka z mého pohledu doprava, to znamená pan Udělovi směrem, a potom zase od pana Hýbla na druhou stranu, no to bude zase poslední, to není hezké, tak to ne, tak to vezmeme tady od svých doprava a pak zase od kraje doprava, jo, aby to bylo spravedlivější, tak. Takže pan Hořánek, to akorát, že pan Hýbl bude tentokrát poslední. Můžu? Ano. Takže děkuji za slovo. Když jsem poslouchal všechny kolegy, co mluví před mnou, tak prakticky všichni chtí, aby mě si bylo líp. Takže mi připadá, že máme všechny společný program, když chceme, aby bylo líp. Než se dostaneme k bazénu, řeknu vám, co nechceme v Těšníku, co chceme. Určitě nechceme něco podobné, jak bylo včera v televizi. Jeden můj stranický kolega tvrdil, že v Praze udělal na Vinském mostě bar. Takže určitě nechceme tady nějaké věci, aby jsme si jížděli všichni lidi, o čem máme. Takže my chceme bazén normální, obyčejný bazén pro lidi, bez akvaparku, za rozumné peníze, protože do akvaparku si každý může být dočasný, do Posohlávek, do Lince, máte za 200 milionů normální bazén pro plavání, hold venkovní bazén si odpustíme, nejsme tady tak velký město, abychom si to mohli dovolit. Děkuji. Děkuji. Já bych přece jenom k tomu měl ještě otázku, obyčejný bazén na plavání, to znamená, že byste začali znova, protože ten projekt, který teď je, tak není úplně obyčejný bazén. Určitě, přepracoval ten projekt. To znamená znovu odmoly. Znovu odmoly za nějaký test, může být v kasárnách, nebo se pojede s tím zkouškou. V anketě lidi řekli, že chtějí v kasárnách, abychom byli potratě v kasárnách. Za test můžeme obyčejný bazén. Děkuji, slovo dostane Martin Brož, Piráti. Tak, za nás je to strašně jednoduchý. Za první bychom udělali znova referendum, protože ty 4 roky je dlouhá doba. Určitě bychom to referendum chtěli dělat v jednom měsíci, jak bylo plánováno, ale minimálně, aby se ti občané na to mohli připravit, aby věděli veškeré fakta. A jednoduchou otázku, jestli opravit stávající plavecký stadion, anebo vybudovat nový. Pokud by zvolili vybudovat nový, tak bych určitě chtěl, aby jsme to zastavili v té lokalitě, kde ho stavíme teď a přesunuli do kasáru, kde ten občan si ho zvolil. Myslím, že tohle bylo jasné a jasně pochopitelné. Představit to KSČM, Karlo Vidička. Děkuji za slovo. Ano, plavecký stadion je problém. My jsme měli v minulém volebním programu takovou větu, že budeme podporovat výstavu plaveckého bazénu jako zařízení pro školy, mládež, seniory i sport na dopravně přístupné místě s možností budoucího rozšíření o venkovní bazén. Když se podíváte na ten volební program, který máme pro příští 4 roky, tam už o tom bazénu také vůbec nic není. Prostě nebude. Ne, že nebude. My si myslíme, že to referendum, které bylo před těch lety, že je poplatné té době, ve které bylo. A myslíme si, že je třeba se dneska občanům města znova zeptat, jestli se něco změnilo nebo nezměnilo. My tady ten bazén nechceme a tečka. A vy si rozhodněte, kde bude, za kolik bude a tak dále. To já si myslím, že není úplně dost dobře udělaná otázka, která byla daná tehdy před lety toto referendum.
Jestli si dobře pamatuju, tak tenkrát na zastupitelstvu, my jsme to schvalovali, tak jsem chtěl vysvětlit tuhle tu záležitost a bylo mi řečeno, abych se o tom nebavil, že podle zákona o referendu zastupitelé jsou povinni schválit tu otázku, kterou jim dá ten výbor petiční, který no, takže jsem byl odmítnut a nebylo mě vysvětleno nic, bylo mi vysvětleno jenom to, že otázka byla udělaná tak, jak byla udělaná. Do toho já nemám co mluvit jako zastupitel a já jsem si z toho vyvodil závěr, že odpovědnost za to, kde bude bazén, za kolik, tedy nemá zastupitelstvo, ale má teda ten, kdo ten návrh udělal a zastupitelům předložil. To od té doby pořád platí a přikláním se k tomu, že bychom se měli občanům zeptat znova, jestli to nebylo v poplatné době a jestli teda bychom to se neměli. Myslím, že jsme pochopili všichni, že by mělo být tedy nové referendum, to znamená stejný názor jako Piráti. Tam já jsem si poznamenala, že za to nebylo zodpovědné zastupitelstvo, no ale jako to referendum zavazuje zastupitelstvo, takže to asi úplně takhle říct nejde, že, na to, že za to nebylo zodpovědné zastupitelstvo, nehledě na to, že dvě referenda k jednomu bazénu, to asi budeme opravdu unikát v republice. Většinou se ty bazény staví naopak jenom po rozhodnutí zastupitelstva. Tak dáváme slovo dalšímu pořadí, Pavel Hubka, Svobodní a Písecký patrioti. Tak já bych odpověděl na otázku referenda až poté. Napřed bych se vyjádřil jasně k tomu bazénu, takže za nás o bazénu máme naprosto jasno. My jsme přesvědčeni, že s daleko menšími finančními prostředky jsme schopni opravit stávající bazén a rozšířit, vytvořit u něj jakousi pláž a zpřístupnit koupání v řece, čili upravit ty prostory. Eventuálně by bylo možno urbanisticky zasáhnout do té budovy změna střechy, nebo aby teda jsme odstranili, jak je to nazývaný v úvozovkách, strašákem pod hrakami, tak aby jsme ho malinko oblíkli. A je to v podstatě z hlediska financí, protože město jaksi končí svoje hospodaření teď s poměrně velkým deficitem, takže si myslím, že není vhodný utrácet. A k tomu referendu bych se vrátil. Mně se zdá, že ty referenda jsou velice vypisovaný jako nevhodně. Já když doma se ptám, jestli si koupíme nový auto, tak to je taky takový referendum. Ale já k tomu musím říct, jestliže si ho koupíme, tak nepojedeme na měsíc na jachtu, letě, vyberte si. Jo? Zatímco tady se občanovi říká, chceš bazén, no proč by ho nechtěl, že jo? Takže tolik je jaksi můj postupný referendum. Děkuji. Marek Anděl, Písek, reakce z publika. Marek Anděl, Písek sobě, také dosavadní člen zastupitelstva, to znamená jeden z těch, kteří se už o bazénu bavili extra. Děkuji za slovo. Začala jste tak, že já byl připraven na to, že budu muset jít 4 roky zpátky. Takže já, když se podívám na tu svou politickou dráhu ty zpátky, tak před těmi Češi před volbama slibovali do 4 let bazén. Já, když se dávala dohromady ta koalice, tak jedním z bodů koaliční smlouvy je ten bazén. Já neměl žádný problém, aby se postavil nový bazén či akvapark za 250 milionů. Ovšem, dneska jsme na ceně se všema dalšíma výdajema na nějakých 400 milionech. A to pro město velikosti 30 tisíc, okresní město Písek, to my nepotřebujeme. My potřebujeme, aby tady jsme se mohli zimně vykoupat, zaplavat si, aby školy měly kam jezdit, školky kam jezdit, kde by se děti učili plavat a kde by tady místní sportovci mohli pořádat jejich plavecké soutěže. Tečka. To znamená, že za nás my bychom byli proto zrekonstruovat původní bazén na stávajícím místě, s tím, že chápu, že referendum je o tom, že se má podobu, než se postaví nový. Ale vzhledem k tomu, že nový se asi nikdy nepostaví, tak se musí zrekonstruovat ten stadion. Děkuji, takže další vás pro konstrukci starého. Tak jedna zemí vás jedničce, sociální demokracie. No pro mě překvapení se přiznám, že tady už mluvil čas společní stranu, než někdy další přijdou, které připravuje ten projekt za 400 milionů a někdo se k němu nahlásí, ale...
My samozřejmě vycházíme z jednoduché premisy. Máme dvě možnosti. Jedna možnost je, že opravíme stávající bazén, budeme investovat dál do komunikací, do zeleně, do škol, do chodníků, do rozvoje města. A nebo druhá možnost je, že postavíme ten nový bazén do stávající projektu a zadlužíme se. Tečka. My volíme samozřejmě první možnost, to znamená, víme, že jsme promarnili v roce 2013, jakého důvodu to je jedno. Promarnili příležitost postavit bazén, nový bazén, za pro město přijatelné peníze, nebo aby to bylo nějakých 150 milionů. Dneska jsme opravdu se blížíme těch 400, to znamená 3x tolik, a to prostě opravdu pro písek není reálné, pokud nechceme mít v Písku za 4 roky jenom bazén. To by se nechlo jít. Jsme opravdu rekonstrukce, nebudeme si zahávat do těch 150 milionů, tak nevět, tenkrát byl nový bazén, tak bude ta rekonstrukce. To vezme v potaz, ale město by si bazén potřebuje, ale těch 150 až 200 milionů je jediná finanční realita, kterou si můžeme dovolit. Pokud jde o referendum, no, samozřejmě by bylo fajn, ale já osobně, aby mě to referendum teda velmi nepotěšilo, nepovažuji za úplně vhodné vyvolávat politické referendum, které bylo vyvoláno ze spoda od lidí. Takže my samozřejmě jako zastupitelé můžeme schválit vyhlášení referenda, ale já osobně to považuji za nevhodné, protože to bylo referendum ze spoda a my bychom ho přibyli referendem politickým, protože to já jako dobře nevím. Jestli se tady ještě komu můžu zeptat, ostatně jste právník, tak mě zajímá, jestli tam není komplikace, ale tady výsledek toho předchozího referenda, pokud se rozhodnete nestavět vůbec nový bazén. Pokud se, jsou tam dvě věci. Jedna věc je to, jestli referendum vyhlásit, už uplynuje více než dva roky od referenda, to znamená, že můžeme přebývat, ale něco v referendum to problém není. A pokud jde o tu druhou otázku, to už tam odpovídal taky někdo, jestli Karel Botička nebo Marek Anděl, ale opravdu to referendum nás zavazuje do doby výstavby nového, udržovat starý, no tak ho upravíme a budeme čekat další 50 let. Až se bude stavět nový, dobře. Takže další v pořadí Petr Hladík, KDU ČSL. Děkuji za slovo. Já se tady usmívám, protože když jsem přišel do zastupitelstva před těmi 4 lety, tak hned na některých z prvních zastupitelstv jsem navrhoval to, abychom se neukvapovali a nešli bez hlavy do projektování a stavby bazénu pod lesnickou školou, abychom šli do rekonstrukce, dnes to tady slyším ze všech stran teda. Musím říct, že mi to těší. Tehdy jsem se setkal s velkou kritikou a s takovým až posměškem. Nedával jsem to úmyslně a shodli jsme se s kolegy z našeho týmu KDU ČSL, že to nebudeme dávat do programu. Nechceme politizovat a dál štěpit lidi v Písku. Mě je těžší, když tady slyším občas ten potles, že opravdu ne všichni písečáci chtějí stavět bazén za 400 milionů. Tak, jak mi je mnohdy a bylo na zastupitelstvu předkládáno. Takže to, jestli dělat nové referendum, já jsem na tom minulém jednání zastupitelstva navrhoval alespoň doplnit tu otázku, tak, jak byla o tu možnost modernizovat ten stávající bazén pod městskými hradbami, jestli bude nějaká vůle, já nemám problém podpořit výstavbu nového bazénu klidně i v nějaké spoluexistenci se sportovní halou v Žižkových kasárnách. Mně se ten projekt zdá poměrně dobrý a využít té jakési, nevím, jak se to může. Synergie, ano, děkuji. Nemám toto správné slovo, těch dvou staveb se mi zdá docela rozumná, nicméně byl bych pro to, abychom teď opravili starý bazén. Myslím si, že je v nádherném místě, může dál fungovat a ať ho můžeme využívat a nepouštíme se bez hlavy do takových projektů. V době, kdy je konjunktura, kdy jsou stavební práce nejdražší a hlásí se nám jedna firma, která samozřejmě přepálí tu cenu, tak aby na tom vydělali víc než je třeba. Děkuji. V tomto případě tedy to je opravdu zcela konstantní názor, musím říct. Asi jeden z mála, kdy opravdu od Petra Hladíka nic jiného nikdy nezaznělo od začátku. A myslím, že teď si musíte připadat, že vám to ukradli, to je motiv ostatní. A mě to nějak dopadne. Tak, dobře.
I v souvislosti s tím a v návaznosti na to, mě a jistě vás všechny zajímá názor ODS, protože ODS byla dosud jednou ze stran koalice, teď tedy na kandidátce vlastně ti vaši dosavadní zastupitelé nefigurují, zastupitel a předchozí, teda, kteří tam byli za ODS i v těch předchozích obdobích, takže by mě zajímal teď váš názor. Otázka bazénu byla pro ODS jako jedna z klíčových, díky který se doštěpila. No, musíme si říct, že před těmi 8 lety to bylo téma, které rezonovalo i v ODS a nebyl na to jednotný názor. Já jsem přednedávnem psal nějaký článek do deníku českého, kde jsem se jadřil k referendu. Myslíte, pardon, zastavím vám, myslíte před 8 lety opravdu, nebo před 4 lety? Asi před 8 lety, víc, jak jako 8 lety, 10 let. No, už to bylo, jako jeden z těch důvodů, proč se ta ODS taky trošku štípla, jak se říká, vevnitř. No. A ještě řeknu to referendum, který proběhlo minulý, tak vlastně bylo manipulativní, jo? Protože nenabízelo možnost zachování stávajícího bazénu a nutilo nám vlastně jakoby akvapark. Pro mě, který jsem taky nechtěl žádný akvapark, chtěl jsem zachovat ten současný, tak byla jediná možnost pro to referendum se vyslovit. Protože ta druhá část toho referenda zní, že po dobu výstavby je město povinnost zachovat provoz stávajícího bazénu. Takže řešení pro mě osobně, a říkal jsem, musel jsem to i v tom článku, je prostě nechat ten bazén, jaký je, opravit ho, protože i jenom bourání toho současného by stálo strašný peníze. Jestliže město chce udělat nový bazén, ať založí fond, dává do něj 10 milionů každý rok, až naspoří, tak ho postavíme. Ale do té doby prostě zachovat ten současný. A je to v intencích toho referenda, protože to jakoby nenarušuje žádný ten. Ta druhá polovina referenda je přesně o tom, že máme povinnost držet bazén od Hradbanu. A za mě je prostě to, co tady zaznělo, jako rekonstruovat ten stávající. Ale je to můj osobní názor, když to řeknu. No? Jak jsem vám říkal, ODS, taky se na to poštěpil. Taky to bylo téma, který vedlo tomu, že... Ani dnes nemáte společný názor. Tak máme, když to řeknu, nějaký názor spíš jakoby v tom nezadlužovat to město, protože ta cena toho současného akvaparku je prostě neskutečná. Město mělo před 8 lety nějakou 500 milionů na účtech, dneska nemá jako ani vindru, bude si na to brát jako úvěr, bude ručit tepárně 100 milionama, takže to jsou prostě věci, které si už jako nemůžeme asi mít druhé. Takže říkám, za mě nechat současný bazén a rekonstruovat. Děkuji, přesně 2 minuty. Já myslím, že jsme to pořadí zvolili úplně skvěle, protože teď je na řadě pan Knot, zástupce pro Písek, který jistě teď mu všichni nahráli na smeč, protože by nám teď měl tedy vysvětlit, jak to s těmi financemi je. Narážím na to, že jste teď zodpovědným místo starostou právě za oblast financování. To je paní starostka, dobře, tak ale často vystupujete k investičním akcím a myslím, že tady zastupujete i paní starostku, takže jistě čekáme na váš název. Já pevně věřím, že mi na to dáte trošičku větší prostor. Protože já musím... V tom případě velmi problematicky budu reagovat, jak byste řekli na ty věci, abych je uvedl do nějakého souhladu. Kyrko, prosím tě, za prvé. A děti do 18 let nespou od poplatku za plenky v osvobození. To je jedna věc, takže si máš jednu věc vašeho programu. Druhá věc, jestliže se bavíme o tom, jak je na to město finančně, já chci říct, že aktuálně k tomuto datu máme 475 milionů korun na běžný účty města. Prosím vás pěkně pro všechny, 475 milionů. Jirko, to není, jestli jsem špatu bankrota. To je poměrně velký rozdíl. Druhá věc, když se dívám na investiční výhled, který zastupitelstvo města schvalovalo, respektive na který já musím reagovat. Pokud budou zachovány míry investic, jaké jsou zhruba v běžných letech, nepodotýkám v letech, jako byl tento, kdy se finišovalo za 2 klíčovými projektama, to znamená úpravná knihovna, tak to znamená, že město Písek v případě toho, že by realizovalo investice zhruba za 250 milionů korun, tak bude mít i v roce 2021 165 milionů korun na běžném účtu přebytek, podotýkám přebytek. A tedy bazénu. Já se neodpustím jedno věc, dámy a pánové. Ondro, a ty to moc dobře víš,
v roce 2014, to byl, myslím, že to byl dokonce ty, který na zastupitelstvu města navrhl snad, já nevím, pár měsíců před volbama, aby Písecký plavecký bazén stál pod lesnickou školou. Je tomu tak? Je tomu tak? Já jsem neudělal nic jiného, než když jsem byl zvolen na první místo starostu zodpovědným za finance a investice, že jsem předložil znova do zastupitelstva města v lednu roku 2015, jestli Písecké zastupitelstvo i nadále chce plavecký bazén pod lesnickou školou. Podotýkám, já jsem proto v roce 2014 on to nehlasoval, ty o tom víc moc dobře. Já jsem od prvního počátku prosazoval lokalitu Žižkový Pesáry. A tak jsou to dvě minuty, ale já vám dám ještě prostor, kdy budete mluvit skutečně, děkuji. Argumentovat na to, co a tady zaznělo. Vlému, jestli budete souhlasit, protože někdy to nelze vybalancovat. Ani nebudete děkuji moc. Já nechci toho práva zneužívat, ale jako já chci, aby prostě tady zazněly fakta. Ne, bez iluze. A v roce 2015 21 zastupitelů hlasovalo pro to, že chtějí plavecký bazén, podotýkám, pod lesnickou školu, ještě se tam předložil variantu se sportovní halou a bez sportovní haly. Jednoznačný verdikt bez sportovní haly. Co? Jasně, když jsem nevyšlo. Já jsem vám souhlasil, jsem pro taky nehlasoval. A co jsem ale proto měl dělat jinýho, než respektoval, a podotýkám, vy všichni, co tady jste mluvili, tak jste hovořili o tom, že chcete ctít právo. Právo v této zemi. Jestliže referendum, ať si o něm můžu myslet, co chci, dopadlo tak, že mělo volební účast, kolik to bylo, 50-60%, už přesně nepamatuju, a z toho 95% lidí řeklo, chceme bazén jinde a do té doby nechceme stávající. Tak jestli se tímto chceme se řídit těmi, já nevím, cirka 8000 lidmi, které takhle rozhodli, tak přece nemůžeme dneska říkat, chci opravit plavecký bazén na stávajícím místě, aniž bych vypsal nové referendum a ty lidi se znova zeptali, respektive zrušil to usnesení původní. To znamená, že všichni, co říkáte, tak jinými slovy, mlčky, anebo naopak mlčky, spíš otevřeně obcházíte to usnesení, nebo respektive ten výsledek toho referenda, bez ohledu na to, co si o tom myslím. A já už bych vás tady směrovala k cíli, jinak jenom připomenu, že tady ten názor právní asi se úplně neshodne, protože jsou tu dva právníci a každý na to máte trošku jiný názor, to bychom si asi museli povědět někoho jiného. Já bych chtěla spíš slyšet, co s tím chcete konkrétně dělat, protože z vaší strany právě dost nečekaně přišel ten návrh na nové referendum. Já si myslím, že vy jste, nevím, jestli na tom vystupitelstvu, ale určitě jste výrok kolegy Tyla slyšel. Kolega Tyl vystoupil a říkal, nejsem tady za koalici ani opozici, jsem tady za Rudolfa Tyla, zastupitele, a předkládám svůj návrh. Nebyl to koaliční návrh, byl to návrh kolegy Tyla. K tomu zastupitelstvo zaujalo ten závěr, jaký zaujalo, tady teda slyším o třetině lidí, že by pro to hlasovali. Bohužel od hlasu Pirátů jsem tam jako neviděl, že by tam přistál, nevím, co se dělo. Že Piráti najednou z ničeho nic změnili názor a z té doby pro něj hlasovali. Ale dobře, tak to je škoda, že nechodí na takhle klíčové zasedání zastupitelstva, to mě mrzí. 4 roky jsem tam byl. 4 roky, vidíš, a na klíčovém se ne, to je škoda. A tak, už bychom končili. Dobře. Takže poslední věta. Já si dokážu, a teď podotýkám, mluvím za sebe, já si dokážu představit všechny tři varianty řešení dané problémy. A o tom rozhodne nové zastupitelstvo města. A myslím si, že to bude asi jedno z klíčových témat budoucí koalice. Tak, děkuji. Trošku jste tady probudil vášně mezi kolegy. Možná bude chtít někdo ještě potom úplně krátce zareagovat. Nicméně teď si poslechneme ještě úplně posledního z diskutujících za SPD. Tady nás asi bude ten názor zajímat, protože vaše strana v zastupitelstvu nebyla. To znamená, že jste se žádným způsobem neúčastnili těch diskuzí. Mně to přijde trochu jako výsměch, posté už probírat něco a posté nám bylo něco slibováno a výsledek nikde. Nicméně, my jsme pro přímou demokracii, jsme tedy pro referendum. Bylo by asi nejlepší udělat nové referendum, které by už ale mělo být závazné. Nemělo by být jako ta anketa, která tady byla, a pak si to zastupitelé rozmysleli potom, co vyprojektovali spoustu drahých návrhů. A výsledek nikde. Takže jsme pro tohle, ale zase otázka, jak to bylo předtím a jaké možnosti nám nechali, nebo budoucím zastupitelům nechali ty staří, protože je jasně vidět, že o ten bazén nestáli. Radši, jak tady zaznělo, jeli na tu jachtu a postavili třeba lávku,
postavili novou knihovnu podle většiny rozumných názorů, teda zbytečnou knihovnu, protože samozřejmě byla, nechtěli ten bazén. Zamysleme se proč a navrhujeme tedy nové referendum a závazné, naprosto závazné tentokrát. Děkuji. Děkuji. My jsme slyšeli všechny názory všech zástupců kandidátek. Je tady ještě někdo, kdo by k tomu opravdu měl neodolatelné puzení něco dodat? Třeba k tomu, co zaznělo až po něm, nebo něco stručného, krátkého? Jestliže ne, tak tím lépe. Slyšeli jsme názory všech. Jo, my jsme... Tak pardon. Omlouvám se, otočila jsem se k vám na kulinku zády. Takže pan doktor Veselý. Já nebudu mluvit bazén, protože už to bylo řečeno hodně a budu se hádat v bazénu až do konce dalšího dne budeme všichni. Děkuji knihovně. Pane kolego, pokud chceme žít ve vzdáleném městě, tak moderní knihovna není zbytečný projekt. K tomu se zásadně vymezuji a prosím, pokud nechceme investovat do vzdělání, tak opravdu nevím, kam se město směřovat. Neříkám, že knihovna je zbytečná, ale zdá se mi ta částka, ta investice 133, nebo kolik to bylo, ohromné peníze zkrátka. Zdá se mi to jako zbytečná investice, vzhledem k tomu, že knihovna tu byla, byla hezká a byla funkční a nemyslím si, že by měla zas tak vysokou navštěvovanost, aby se tam lidi nevešli, aby potřebovali nebo. Necháme zaznít všechny názory, já tady vidím velmi nesouhlasné některé reakce. Představitelé SPD jsou mladší, tak ještě asi nenahlížejí tolik do té historie Písku, kde knihovna a všechny spojená témata jsou opravdu velké téma a důležité téma. Jsou tady i knihovnice písnické, takže možná, že se k tomu dostaneme ještě úplně na konci. Teď bychom téma úplně změnili, téma teď ostatně nebyla knihovna. Já bych rozdělala ještě jedno kolečko a budu se ptát na revitalizaci centra, protože to je další třaskavé téma, které teď trošku usnulo, protože pokud jsem dobře informován, tak zatím ještě nebylo rozhodnuto od milevských úředníků. Takže teď bych se zeptala, jaký máte názor na revitalizaci centra, na případné omezení parkování, nebo jak řešit parkování, jak řešit městskou hromadnou dopravu, jak řešit obnovu zeleně v centru, v historickém centru města Písku. Tak a mohli bychom to vzít tentokrát. Jste unavený? Můžeme to vzít od vás? Tak jo, tak začneme od vás, jo? Takže já si myslím, že ohledně v otázce revitalizace, parkování, dopravy, městské veřejné dopravy a těchto záležitostí města, bychom se měli všichni určitým způsobem shodnout a věřím, že všichni budeme dělat to nejlepší podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. To by se určitě hodilo v tom zastupitelstvu. Všichni tu chceme mít přístupné město, všichni chceme mít možnost zaparkovat, všichni chceme mít kvetoucí zeleň ve městě. Ale zase musíme se zamyslet nad smysluplnostmi minulých a i budoucích investic, aby nám zbylo na ty parkoviště, aby nám zbylo na tu zeleň a aby byla vůle to udělat, aby nebyla vůle investovat jinam a odlívat peníze jinam, kde to potřeba není nebo kde je to méně potřeba. Prostě zaměřit se na to, aby naše investice byly občanům a jejich potřebám adekvátní, ne tak, jako tomu bylo doposud. Děkuji. Tak, děkuji. Já bych poprosila, abyste se snažili být pokud možno konkrétní ve vašich odpovědích. My tady máme zpracovaný přímo projekt na revitalizaci centra, jistě jste ho všichni měli v ruce, seznámili jste se s ním. Různé možnosti řešení parkování, řešení městské hromadné dopravy, některé strany to mají i jako své priority. Abychom nebyli tak všichni na to připraveni, tak já to teď vezmu na přeskáčku, takže dám slovo třeba Svobodný, Pavel Hudka. Budu to říkat jen tak náhodou, ale abyste se všichni vystřídali, abyste taky sledovali kolegy. Takže děkuji za slovo. Já bych se vrátil k tomu, já vás k tomu utrávím tím, že se vás zeptám na to, co je to teda ta revitalizace. Já teda, jak si to překládám, tak to je jaksi oživění. Je to znova uvedení života. Dalo by se to zřejmě takhle vysvětlit to slovo. Takže v tu chvíli
Samozřejmě projektu revitalizace bychom se stavili kladně. Bohužel projekt, tak jak je předveden, nám spíš připomíná projekt, který vede ke krematoriu. My nechceme mít náměstí prázdné, nechceme tam, byla by tam sice třeba možná pěkná kašna, ale přišli by tam možná lidi, kteří by tam došli pěšky, přestala by tam fungovat infrastruktura, protože obchody potřebují zásobení, potřebují v podstatě i ty zákazníky a tak dál. Takže za nás jednoduše revitalizace ano, ale taková, která vede k revitalizaci. Tak, děkuji. Přesuneme se na druhé křídlo. Můžu třeba pan Hladík, KDU. Děkuji za slovo. My jsme se nad tím velkým tématem poměrně dlouze zamýšleli. Není možné vyhnat automobilovou dopravu z centra města úplně. Na druhou stranu sami asi uznáte, že to, jak to vypadá teď, když před kavárnami mám metr za zadkem, jede auto, nákladňák občas, úplně to příjemný není. Takže změna v tomto určitě je za mě potřeba. Na druhou stranu, nedělíme si iluze a my si neděláme, že bychom vysvětlili a přesvědčili všechny, že budou chodit pěšky. To není reálný. To znamená, auta na to náměstí a do toho centra jezdit budou muset. Ten náš návrh na nějakou kivadlovou městskou dopravu menšími autobusy do centra by mohl v tomto směru výrazně pomoci. A další věc, pokud by se měla udělat nějaká parkovací místa, tak musí být dostatek parkovacích míst v blízkosti tak, aby ta docházková vzdálenost nebyla dlouhá. U pošty parkovací dům za mě je to jeden z projektů, který bychom podpořili. A samozřejmě i další místa, kde by bylo možné alokovat parkovací místa pro automobily. Tou další oblastí je možná cyklistická doprava, která v současné době upřímně po těch kuskách taky úplně není ideální a na kole jezdím celkem hodně. A moje děti taky, a to není zdaleka bezpečný, takže v tomto směru bych viděl taky možnost i s ohledem na nějaké bezpečné parkování kol. A když se bavíme i o zelení a podobně, tak to byla taky diskutovaná otázka v tom našem týmu, kdy já bych se klonil tomu, aby tady se permanentně stále nevysazovaly nové stromy, což se děje, ale abychom nechali ty stromy růst, stromy, které jsou schopné růst 100 let nebo 150 let, aby se po 20 nekáceli. Nekáceli. Tečka, 2 minuty. Dám slovo panu Vodičkovi, KSČM. Děkuji za slovo. Já samozřejmě mě vadí, když jedu na tu radnici a musím jet po takovýhle koskách, kdy to tam kluče a je to velice nepříjemné. Takže dostávám se do situace, kdy vím, že je třeba něco s tím náměstím dělat. Není to jenom náměstí. Doprava ve městě není na dobré úrovni, ale někde se začít musí. A já si myslím, že začít náměstím je to ideální. A hned na to projektovat další ulice, podívejme se, jak to vypadá v Zajerovce, jak to vypadá ve všech ostatních, které jsou okolo. Ale jak říkám, něčím se začít musí a musí ten koncept nebo ten projekt být vypracovaný tak, aby všechno na sebe vzájemně navazovalo. Myslím si, že v uplynulém období, i když to někteří kritizovali, myslím v uplynulém volebním období, došlo ke změně nějakých, dejme tomu, předností ve městě, prostoru blízko náměstí a myslím si, že se to osvědčilo a je třeba v tom pokračovat. Mrzí mě, že se najdou ve městě lidi, kteří to zastaví, jenom z nějakého důvodu svého asi osobního, protože, jak tady říkal kolega pan Hubka, je to oživení. A já si myslím, že to oživení by právě mělo být ty zelení, která by tam měla být nová. Víte, já pamatuju, když přes to náměstí ještě jezdil autobus. Jezdil přes starý most a prostředkem náměstí a nahoru na hrub Polivnice. To, když se mělo změnit,
No to bylo řečí, to ty lidi dělali, ale nakonec se to povedlo, změnilo se to až a ta doprava, tak aby se ta doprava potom změnila, tak aby ten autobus na to náměstí nemohl, tak se postavil, nejenom z toho důvodu, postavil se most Krány Šánka a tenkrát se ta městská hromadná doprava udělala tak, že měla vlastně kolečko přes Šánku v most, což dříve nešlo, protože jsme měli jenom jeden. Děkuji. Já jenom se vás zeptám, jak jste myslel to zastavení, projekt to myslel jste zastavení té revitalizace náměstí? To odvolání, že to musí rozhodovat. Jo, ale tam šlo spíš právě o to, že ti podnikatelé se bránili omezení parkování, než naopak, že by se... Já si myslím, že se musí omezit parkování a musí se vrátit zeleně. Dobře, to jsem jenom říkala tedy pro to, abychom věděli, o čem přesně jste hovořil. Teď je to tady v té fázi, že se rozhoduje o Písackém náměstí v Milevsku. Jo? Pokud to někdo neví, tak vlastně ta působnost byla přenesena od Písecké radnice na Milevskou, právě proto, že někteří z účastníků řízení nesouhlasili s tím rozhodováním v Písku a tvrdili, že je radnice podjatá v tomto. Tak dáme se to zase na druhou stranu, takže třeba pan Veselý. Děkuji za slovo. Já se musím přiznat, že jestli jsem něco na současné koalici osměval opravdu hodně, a to já bych si pomohl, kde dělali, nic to vůbec, ale co jsem osměval hodně, že přijali koncept revitalizace náměstí. A za to opravdu děkuji. Snažili se o to, já bych použil hodně ostrý výraz, ale jsem tady vydávně ho nepoužiju, nicméně méně než 10 tisíckých občanů zablokoval to, co by sloužilo zbytku 30 tisíců. To je můj pohled na věc. Bohužel v čem ta dokonalost úplně nebyla, abych zase jednou zechválil, že on to měl dvě části. První část bylo významné omezení parkovacích míst v centru, a to je pro mě pořád, v centru má být živo. A jestli někdo říká, že když tam nebudou auto, tak to nebude živo, tak by v tom případě byly měly nejmrtvější části centra park a ta pěší zóna Hejduková, Florián, Nerudova. No to přesně naopak. Po páté hodině se mám úplně vyvíjí centrum. Tady není ani noha, ani krám, není otevřený. A jenom tyhle dvě části, park a Hejduková, Nerudová, Florián, tam auta nemůžou, trochu žijou, takže tam se odpovíme. Takže to jsem to vděčný. Ale samozřejmě souhlasím s tím, že jsme lidi v dnešní době a jezdíme auty. Jezdíme prostě, jak to nejde a jak to nebude. A ta druhá část toho konceptu byla 227 nových parkovacích míst na okraji historického centra, pan Hradem řekněme. A těch 227 parkovacích míst nebylo nějaká těžká stavební opatření, bylo to jenom přeznačení. Jakmile z těch ulic okolo centra uděláte jednosměrky, tak to naflákáte v parkovacích míst hromady. Tak mi dodává hlavím, děkuji. A druhá věc, souhlasím s konceptem MHD do centra města. Samozřejmě to nemohou být velké autobusy, o kterých mluvil teda vodička, a malý bus, který projíždí centrem, v pravidelně třeba kebadová doprava, to mělo být. Takže méně parkování v centru města, myslím na celých náměstích, více pěší, více zeleně, více vody, více kaváren a rozhodně malé MHD. Děkuji. Tak, já také děkuji. Hovořilo se o koalici, o rozhodování, dát slovo panu Hořánkovi, aby nám řekl názor ANO 2011. Děkuji za slovo. Já osobně si myslím, že centrum města nemůže být skanzen. Tady nemůže být ten banky a zlatnictví. Město bude živé, nebo centrum bude živé, až tady budou bydlet lidi. Děkuji našim starostům za to, že v dobách privatizačních dbali na to, aby se všechny činžovní domy nepředělaly na banky a zlatnictví, ale že zůstal tady poměrně široký bytový fond. To znamená, pro ty rezidenty musíme taky vytvořit podmínky, aby měli možnost, jak ten svým bytům dostat. Takže nemůžeme uzavřít zcela dopravu. Podívejte se, jak vypadá v Třeboni, tam zavřeli náměstí, je tam mrtvo. Musíme podpořit podnikatele, aby tady měli předzahrádky, nesmíme je dosit, abychom po nich chtěli místní poplatky, protože to naše štěstí nechceme. Ale je bez toho někoho napadlo. No a k té revitalizaci, k tomu projektu, myslím si, ten projekt, že je v pořádku, ten projekt neruší dopravu od dovnitř, ten pouze částečně omezuje parkovací místa a samozřejmě, že je nahrazuje parkování v jiných lokalitách, například ten změněný parkovací dům. Obávám se, že to centrum je tak husté, když se pustíme autobusy, když malé, tak už tady vůbec nebude hnutí. Dalším spíš je zvýšit progresivní sazby u parkování, to znamená, aby sem přijeli lidi,
Takže jestli jsem dojedu koupit acelibrin do lékárny, beru zase dál a turisté ty mohou parkovat na výstavišti, kde je velké parkoviště, které bude zdarma. Takže ano, jsem pro revitalizaci, jsem pro zeleň, máme tady kontejnerovou zeleň. Děkuji. Čím jsme jeli jako písek jedno z mála měst, které má kontejnerovou zeleň, a v tom se to vypadá hezky, takže tolik asi za mě. Děkuji. Já také děkuji. Dám slovo představitelé ODS, pan Černý. Tak my máme v programu vrácení MHD do centra města Kradnici a hlavní poště, takže tak něco studujeme asi všichni. Ale co se týká realizace náměstí, tak je třeba si uvědomit, jak to náměstí vypadalo v 90. letech. Dostalo obrovskou ránu tím, že se sem nacpaly banky. Zabrali tady prostě spousta prostorů, vytlačili obchodníky a prostě to byla první rána, kterou dostali. Další ránou, kterou bylo, je, když to je pěší zóna, protože u nás se vzpomenete, na Florián bývalo Elektro. Ale tam dneska jsou obchody, já jsem obchodník ze second-handy. A bohužel tady v Písku, když to náměstí uzavřeme, tak tady budou jenom second-handy a vědnosti. Je třeba si uvědomit, že když ano, to říkám, jako pro mě by to jako lepší, ale je třeba si uvědomit, že z kaváren to město neopravíte. Město má být, náměstí má být nejdražší prostě adresa, tam se má platit největší nájem. A jestli máte představu, kolik stojí oprava fasády, tak si představte, kolik musíte prodat kafíček, abyste tu fasádu opravili. To prostě nezaplatíte jenom z kaváren. Já řeknu, máme partnerský město Písek Regendorf. Jděte se tam podívat, jak to tam vypadá. Je tam parkoviště pod náměstím. Z jedné strany třípatrový, z druhé jednopatrový. Sedíte na zahrádce v restauraci, dáváte si oběd. A na dílku ruky kolem vás projede těžký autobus. A nikomu to nevadí. Tam je obrovský autobus, ne žádný pětím autobus. Je tam kolem vás obrovský autobus. Regendorf, který je starší město než Písek. Je tam Dunaj, že jo? Takže tam je podzemní voda. Přesto na náměstí jezdí auta. Kolik je tam parkovacích míst okolo? A běžte se podívat do Regendorfu, je tam obchodně živo. A to tam mají kostel, když to řeknu. Ale máte tam obchodníky. Bohužel u nás z Péček je vietnamská tržnice a Písek je plný second-handu. Já řeknu, ano, je to pro mě dobře, ale pro Písek je to špatně. Nezavírejme to náměstí, nedělejme revitalizaci tímto způsobem. Otevřeme otázku podzemního parkování pod náměstí. Jestli to tedy můžu interpretovat, vy byste tedy nebyl pro pokračování v tom současném projektu revitalizace tak, jak je teď v rozhodování, ale začít znovu. Přesně tak. Podívejte se, jak to funguje v Regendorfu. Máme krásný příklad, je to partnerské město. Pojďte se tam jakoby inspirovat, jak to tam dělali oni. Proč nemůžeme vzít něco, co funguje venku a udělat to tady a myslet si, že my to zavřeme. Já vám opravdu garantuju, že z těch kaváren, z těch kafíček, prostě neopravíte tu fasádu. Já nevím, pan Kot možná ví, jaký jsou nájmy, protože tam má nemovitost. Ale prostě ty nájmy padají. Dneska v 5 hodin tady na náměstí nebude noha, ale přijedete k Tesku, ke Kauflandu a tam je narváno, že? Ale prostě náměstí bylo vždycky nejrušnější a nejživější část města a mělo by to zůstat. Dobře, děkuji. Já dám slovo ještě tedy představiteli Pirátů. Nevšimla jsem si, jestli v tom vašem rozsáhlém programu určitě se tam věnujete i revitalizaci, takže prosím vás. Jelikož jsem jeden z petentů, který podpisoval petici proti omezení parkovacích míst na náměstí, ale vás asi nepřekvapí, že jsem proti tomuto projektu. Na druhou stranu bych rád řekl, že si uvědomuji to, že to náměstí potřebuje jak nový povrchy, tak i trošku více zeleně. Samozřejmě, když se na to koukám kolem a kolem a projednával jsem to ze spoustu lidí, lze ty parkovací místa tam zachovat v tom poštu, který jsou, když by se třeba udělalo všechno stání a stejně vlastně ta cesta, která tam vlastně v tuhle chvilku je, takže by se rozšířila na chodník, pak vlastně vznikne řada pro tu zelení, která by to na městí ozelenila, přitom vlastně zůstaly ty parkovací místa v tom stavu, jak jsou. Děkuji, vy jste poměrně stručný, tak já si dovolím ještě otázku. Jestli byste mohl přiblížit ten důvod, proč vlastně ta petice vznikla a proč tedy v důsledku se vlastně přeneslo to rozhodování do Brněska? No, proč petice vznikla, to byla spíš asi mohl tady vysvětlit pan Hrka, který tu petici se mnou podepisoval také. No tak spíš ten účel té petice, když jste jeden z veden. Tak já si myslím to, co tady několik mých předřečníků, že vlastně když omezíme ty parkovací místa, že ty drobní podnikatelé, kteří tam v danou chvíli jsou, takže můžou zaniknout. I se stotožňuji s názorem kolegy z ODS, že vlastně kafička to tam nezachrání.
Dobře, děkuji. Já tam asi jsem ještě zapomněla říct na ten názor ODS. Ono to podzemní parkoviště v Písku se asi také zvažovalo. Mám pocit, že tam byl velký problém z památkářského pohledu, že ta situace je úplně jiná. Ale teď dám slovo panu místostarostovi Knotovi, který jistě ty informace zpřesní. Já to asi uzavřu, paní rektorko. Ne, ještě to neuzavřu. SPD už nám řeklo, ale pan dosavadní radní za životní prostředí nikoli. Dobře. Paní rektorko, proč se můžeme inspirovat Deggendorfu, ale proč to nebude fungovat? Dva důvody. Protože, když to správně tady Leholince naznačila, otázka parkování na náměstí v uvozovkách pod náměstím, tak nelze, protože na to existuje rozhodnutí Ústavu památkové péče. Jinými slovy, prosím vás pěkně, všichni, kteří chcete parkovat pod náměstím, zapomeňte na to, protože to prostě vám památkáři nepovolí. Druhá věc. V Deggendorfu tehda celá ta akce byla financována z poměrně masivních evropských dotací. Ty investiční náklady jsou obrovské. Vemte si, že jedno parkoviště nadzemní vás bude stát zhruba kolem 200-250 tisíc korun, jedno podzemní zhruba tak kolem minimálně 1 milionu korun. Jinými slovy, když jsem se s panem starostou Deggendorfu bavil opakovaně na tohleto téma, tak jemu se svého času přezdívalo, já myslím, starosta beton nebo tak nějak, protože opravdu betonoval 106, protože tekly ty evropské prostředky právě do takovýchhle věcí. Jinými slovy, parkoviště pod náměstím reálně, ekonomicky, není možné, projekčně, zapomeňme na to. Druhá věc, myslím si, že už to tady zaznělo, já se zeptám, vám se někomu teď, nebo vám máte pocit, že sám stávající stav náměstí líbí? Je někdo, kdo by tady zvedl ruku a líbil se mu ty díry a tak dále, které tady jsou? Nevím, tak to jsem rád. Jinými slovy, shodujeme se... Tak těm nájmům, oni zase tak nízký nejsou, ale co se týče revitalizace náměstí, ten projekt samozřejmě počítá, který je, tak počítá za zavedením MHD právě se sehnatou Karlovou ulicí, by měl jezdit jeden elektrobus, to znamená, nebude nikdo rušit, nebude prašnej, myslím se, že prostě ideální stav. Požádali jsme o to dvojeuropánskou dotaci, tehdy jsme je nedostali, doufejme, že budeme z příští žádosti úspěšnější. Zeleň samozřejmě počítá s revitalizací zeleně a teď ta podstatná informace, která tady nezazněla. Tento projekt, který vyhrál pan docent Cikán, podotýkám s velkým C, tak pro kolegu se SPD, tak tento pán, který projektuje věci ve Švýcarsku a v jiných zemích a myslím si, že ten mobiliář, celkově zeleň a tak dále, navrhl ten nohládru perfektně. Ten projekt počítá s jednou věcí. Spočítá s úbytkem parkovacích míst, podotýkám, o 1/3, o 30 až 35%. To znamená, jestliže dneska na náměstí máme zhruba 100 parkovacích míst, tak se bavíme... Paní Torko, já myslím, že to je docela důležité. Bavíme se o tom, že máme na náměstí 100 parkovacích míst. Jestliže zredukujeme o 1/3, zhruba bavíme se o tom, že ubude cirka plus minus 35 parkovacích míst. Za tohleto, za tento rok vzniklo 40 nových míst u Starého mostu a další 40 budeme otvírat, jestli se tato příští týden na parkovišti u Pošty. Jinými slovy, vznikl dostatečný počet nových parkovacích míst dochozí známosti a jak už tady zaznělo od kolegy Hladíka, jsem rád, že se asi v něčem tady konečně shodneme. Příprava parkovacího domu u Pošty 240 parkovacích míst. Poslední, kdo se ještě nevyslovil tomu tématu, je současný radní pro životní prostředí Marek Anděl. Děkuji za slovo. Tak jak kolega místostarosta Knot zmínil a poslal otázku do publika, tak všichni jsme pro to, aby to náměstí vypadalo líp. Ale zase všichni víme, že když na to náměstí jedeme, a letos jsem si na to dával opravdu pozor, tak kolikrát tam není jedno jediné místo volné. To znamená, dokud nebudeme mít vyřešené parkování v dosahu náměstí jiné, kvalitní, tak nemůžeme do tohoto zasahovat, protože 30-35%, když ubude míst, tak to bude naprosto šílený. Tam, když mě už vadí jenom to, že jsou tam zaplacený ty vyhrazené místa, kde nestojí auta, tam firmy prostě mají garážový stání na náměstí, tak si pojďme všichni koupit jedno stání a už si tam nezaparkuje vůbec nikdo. První cesta musí být zrušit ty parkovací místa, aby jsme mohli všichni zaparkovat na tu dobu, kdy si potřebujeme dát třeba i to kafičko.
na kolegu z ODS, kdyby ty kafička nevynášely, tak tam ty kavárny nejsou. A náklady na to kafe je 0,0 nic a ono zbyt 50 korun, takže ono to docela jako není úplně špatný biznis. Ale já bych nechtěl teda šáhat do svědomí, kdo jakým způsobem na náměstí vydělává peníze. To je jeho věc. Ale přijde to potrženo, prostě to náměstí potřebuje revitalizaci, ale nemůžeme omezovat parkovací stání do doby, než vytvoříme v blízkosti nějaká nová. A za mě, já jsem dlouhodobě se snažil, aby na náměstí se přidala kontejnerová zeleň, nejlépe po vzoru lázeňských měst, aby když sem přijde turista, plácnu teďko z Peřimova, tak aby se necítil jako v Peřimově, ale někde jinde. Takže chtěl jsem se s tou zeleň nějaký palmy a podobně a ve chvíli, kdy jsem to už to měl na kraječku, že to prosadím, tak mi přistává na stůl návrh na rozpočtovou změnu, kde jsme na životním prostředí letos v dubnu museli se škrtat 1 milion korun, z toho 300 tisíc ze zeleně. Takže se to nepovedlo a věřím tomu, že příště už se nám to podaří. Výborně, děkuji. Tak, my jsme měli v záleze ještě několik témat. Evidentně už se nám čas chýlí a chceme ještě dát slovo vám, pokud jste přišli s nějakými dotazy nebo vám teď nějaké leží na srdci. Nicméně jedno téma ještě jsme tam měli slíbené pro všechny, že si ho měli připravit tu odpověď, a to je téma rozpočtu. Myslím si, že ale tady dáme jenom opravdu kratičký čas každému z vás, jestli byste tedy mohli dosti jasně odpovědět na otázku, jestli je výhodné či představitelné, aby město žilo na dluh, případně za jakých podmínek. To znamená vyrovnaný rozpočet nebo schodkový rozpočet v budoucnu, v příštím volebním období. A vzala bych to teď po pořadě od jedničky do desítky, tak jestli můžu pan vysvětlit. My prosazujeme jak pro domů, tak když jsme dnes 4 roky na radnici, prosazovali jsme zásadně vyrovnaný nebo mírně přebytkový rozpočet. Samozřejmě se nebráníme primárním úvěrům, ale úvěry tak ne bankovní, na komerční úvěry, ale pouze úvěry mířené státem na konkrétní projekty. Příštím volebním období, který nás čeká, to budou zřejmě úvěry na bytovou výstavu. Tam si dovedeme představit, že využijeme dotaci státu. Nebo podporu státu v levných úvěrech. Děkuji. Pan Hladík. Děkuji. Já budu stručný a možná ani budu trochu kopírovat kolegu Veselého. Jsme zásadně pro vyrovnaný rozpočet. Umím si představit úvěr a zřejmě v těch intencích, tak jak tady bylo naznačeno, pokud by se jednalo, a my máme programu dostupné bydlení pro mladé rodiny, které fungují, pracují a tak dále, tak tam si umím představit, že od Evropské investiční banky, od Národní banky a podobně si město může vypůjčit na nějaký úrok, který je daleko přiměřenější, než kdyby si ta rodina brala hypotéku v dnešní době. Takže to je asi jediný moment, kdy si umím představit nějaký úvěr pro město. Děkuji. Pan Černý. Tak já, jak jsem řekl, ohledně bazénu, tak jsme taky pro vyrovnaný rozpočet a to, jak jsem říkal, nezadlužovat, nestavit bazén, ale opravit ten stavek. Takže vyrovnaný rozpočet. Děkuji. Pan místo jste vstavl. Já jsem začal krásný příběh. Já, když za náma přijel pan předseda vlády s celou vládou na jeho český kraj, tak zaznělo, co po nás jako po vládě, jako ta vláda krajská chce. A já jsem říkal, nebo respektive znělo jako mnoha jako takových zajímavých věcí, divadla, že a tak dále. A pan Babiš se zeptal, máte úvěr? A teď my jsme řekli, no nemáme. A on říká, tak si ho vem, to už mě neotroví. Takže takovou formou s náma jednal pan předseda vlády. Jinými slovy, vemte si cizí zdroje, za to si postavte ty věci, které se postavit chcete. Za sebe říkám, město Písek dlouhodobě hospodaří s cizími zdroji, to je třeba říct. Teď se splácí dlouhodobě úvěr, teď se nepamatuju z divadla nebo z kulturáku, každoroční splátka zhruba 10 milionů korun, myslím, že město Písek má ty úvěry, nepletuli se 3 a úplně v pohodě, jak to se financuje. Proto já říkám, vzít si úvěr za stávajících podmínek, kdy máme zafixovanou sazbu, který přesně nepamatuju, zhruba 1,5%, což je zhruba o 1% méně, než jsou dneska aktuální úrokové sazby, tak se dokážu představit, že v pohodě to město ve chvíli splatí.
ten jeden úvěr, tuším, že z divadla v roce 2020, tak se v pohodě myslím, že když si klidně vezme 100 milionů, tak může vlastně tu splátku, když se si zdroje těch 10 milionů korun každoročně splácet. Já netvrdím, že to tak chci, jenom tvrdím, že to tak prostě být může. A mě se to úplně v pohodě unese. Takhle nám to doporučil finanční výbor, my jsme to jako zastupitelstvo prohlasovali a je tady vytvořen úvěrový rámec, nikoli úvěr jako takový. Teď tady se to týkalo projektu Bazén, předpokládám. Ten úvěr je primárně vinkulován, nebo ten úvěrový rámec, teď jsem terminologicky přesný, je primárně vinkulován na plavecký bazén, nicméně peněžní ústav nemá jakýkoliv problém, aby ten úvěr se vzal na cokoliv jiného. Tam jenom o to podat žádost a myslím si, že peněžní ústav bez jakýkoliv problém případně akceptuje. Ale říkám, město Písek ve stávající době je finančně zdravé a toto koalice ho ve finančně zdravé předává. Děkuji. Tak úvěr, neúvěr, to uvidíme podle toho, co nám tady kolegové ze zastupitelstva zanechají do budoucího volebního období v pokladně. Nejspíš tady zazněli tu názor, že to bude hodně v mínusu, zazněli tu i názor, že to bude dobré. Uvidíme. Nevidíme do toho všichni a nejsme všichni odborníci. Já odborník nejsem, přiznám to. Ale spíš bych opět chtěl podotknout důležitost rozvahy investic, to, do čeho budeme dávat a to, kam ty peníze dáme, jestli investujeme tak, aby se zúročili, jestli investujeme tak, abychom měli požitek. Je to na nás, na zastupitelích, znovu bych zdůraznil, využívejme referenda, využívejme přímou demokracii. V určitých otázkách se to bude určitě hodit. Děkuji. Pan Bořáš. Děkuji za slovo, já bych panu kolegovi něco doporučil. Využívejme i elektronickou komunikaci. Pane kolego, když se podíváte na dobré stránky města, tak tam uvidíte, že ve čtvrtek 20. je poslední zasedání zastupitelstva a tam je bod, který se jmenuje rozpočtové změny, takže tam můžete vidět, co je navrhováno s financemi a je vidět, že tam žádné vydroncování městské kasy není naplánováno, takže pokud někomu z ostatních kolegů nebude mít nějakou horečku sobotní noci a navrhne tam fantasmagorie, tak si myslím, že vám přenecháme to město v dobré finanční kondici. Zadlužování určitě ne, město by se nemělo zadlužovat, město by nemělo ale zvyšovat zátěž na občanech, to znamená určitě nepodpoříme zvyšování poplatků za poplatnice, za vodní stočnost, za energie a tak dále. Ale pokud město chce investovat a jsou velké plány, kasárna, to je miliarda zastavit, tak by se město mělo říci, že buď prodá nepotřebný majetek, město má hodně, bohužel se to nepodařilo, by se tam Anzíček, takže prodat zbytečný majetek a za druhé využívat kvalitních investorů, kteří postaví sami a ty kasárna, co ho může zastavit nějaký developer, samozřejmě musím dát pečlivě. Pane místostarosto, jako abych vás už asi zastavila. Jednalo se o to, jestli tedy jste pro vyrovnaný rozpočet, ano, nebo nezadlužovat se. Nevyužít tedy ten rámec, který má něco předjednáno. Dobře, děkuji. Tak já budu zase stručný. Tak za nás určitě vyrovnaný rozpočet. A pokud jde o zadlužování, tak jedině, že to bude mít větší podporu zastupitelů. Ne jako teďka, že to bude 13 na 14. Děkuji. Já ještě bych tam jenom potlesk dokonce od protikandidáta. Já jenom bych tam ještě doporučila, pane Hořáku, neříkejte, komu to předáte, to město. Možná, že to nebudete předávat SPD, možná to budete předávat někomu jinému, možná to nikomu předávat nebudete, tak nechme to ještě otevřené. Děkuji za důvěru. Tak, pan Vodička. Děkuji za slovo, paní redaktorko. To jsou samozřejmě dvě věci. Ano, rozpočet vyrovnaný, to jsme vždycky podporovali. Ta druhá věc je, jestli město žilo na dluh. No, rozhodně nechci, aby město žilo na dluh, aby dopadlo tak jako jedno nejmenované město v sousedství, kdy se dostalo do stavu, kdy chtělo mít peníze na mzdy pro své úředníky, tak si je muselo jít půjčit do banky. Ale do nějaké jiné, protože už žádná banka tam by nepůjčila. Ale takže to jsou dvě věci. Rozpočet vyrovnaný. Ne, tam spíš asi bylo myšleno, jestli ho dáte využít ten předjednaný rámec. Ano, jo? Ale, to znamená zadlužit město jako v uvozovkách, ale tím chytrým úvěrem, jak říkal pan místostarosta.
ten chytrý úvěr, já si myslím, že je velice důležitý, protože jestliže mám chytrý úvěr a nemusím tam investovat své prostředky, které potřebují něco jiného, tak je dobrý si ten chytrý úvěr vzít. Znovu se vracím na chytré město. Ale musí o tom rozhodnout samozřejmě většina zastupitelů. Podívejte, vzali jsme si 200 milionů nebo kolik úvěr, když jsme stavili loď tady naproti na druhé straně řeky. Vzali jsme si 100 milionů, když jsme opravovali kulturák a další a pomalu se splácí. Myslím, že to zazněla ta odpověď. Děkuji. Pan Hubka, Svobodní a Písecký patriotik. No já asi teď budu krátký, tak samozřejmě my jaksi zadlužování města jsme nikdy o ním neuvažovali a zůstaneme v tom konzistentní. Akorát jsem znamená, že se tady se směšují možná dvě věci. Jedná se o to, jak udržovat rozpočtovou kázeň a jestli si vzít úvěr či nikoliv. Pokud jaksi moje saldo na konci zůstane v plusu, tak můžu mít klidně i ten úvěr. Kolik máš postoj? To znamená rozhodně ne schodkový rozpočet. Přesně tak. Děkuji. Pan Anděl, Písek sobě, Združení nezávislých kandidátů. Děkuji za slovo. Kolega slíbil, že bude krátký, já slíbím, že bude delší o něco. Za nás vyrovnaný rozpočet podporujeme samozřejmě taky, kdo by asi proto nebyl. S tím, že pokud je potřeba nějaká zajímavá smart chytrá investice, tak proč si nevzít zajímavý úvěr. Ale myslím si, že město tak bohatý, jako je Písek, kterýmu další města můžou závidět, z čeho my všeho můžeme čerpat ty finanční prostředky, kapitál, příjmy a podobně, tak málo kdo to má. A já to zmínil na začátku, když jsme se bavili, jaký máme program, že ty tři body, pořádek, bezpečnost, prosperita, ono zatím je všechno. Protože ta prosperita je, že vlastně musíte umět vytěžit maximum možného z toho, co máte. A já byl šokovaný, když jsem přišel na radnici před 4 lety na odbor životního prostředí a když jsem zjistil, že vlastně město za to, že vy tady všichni a já taky třídíme odpad, dodáme ho na dotřiďovací linku, tak by za to platili. Tak já jsem si zavolal pana jednatele, on byl novej, a domluvili jsme se, že už to takhle nebude, že bude platit on nám. A takhle to vypadalo, jo? Tak tady ta tabulka, když ta prosperita, když ji myslíte vážně, tak ty zelené sloupečky, to je to, co nastoupila nová koalice, když jsem... Prvé to jako znamení, že už se měl... Panu jednazeli, že prostě ty červené slouce, to je až 1,5 milionu, město platilo za to, že čidíme. Dneska milion dostáváme. Takže rozdíl 2,5 milionu. Tak tohle u mě chytrý město a tohle je prosperita. Určitě. Ještě se tedy zeptám, mám pocit, že jste neodpověděl úplně na to, jestli tedy budete podporovat ten chytrý úvěrový rámec, to znamená třeba i schodkový rozpočet, anebo striktně vyrovnaný rozpočet. Já už to řekl na začátku. Je to věc, že co bude na stole, tak pokud to má hlavu a patu a smysl a nemám problém s tím si počít sám, podnikám a někdy úvěr je zajímavá nástroj, jak vydělat ještě další prostředky na další provoz. Takže jako je třeba na to koukat kus od kusu, ta investice, za jakým účelem je, pokud to bude investice na něco, co my už neuvidíme. My tady jsme dlouho mluvili o bazénu. Pokud my si tady postavíme bazén, tak ještě nikdo do dneška nespočítal provozní náklady. A na ten stávající bazén... Já už bych se nevracel zpátky k tématu bazénu, že pak by vám určitě chtěl některý kolega odpovědět, že nějaké propočty nákladů tam byly. 10 milionů ročně doplácíme na ten starý. Kolik by to bylo na nový, nevíme. Dobře, děkuji velice. Předal mikrofon kolegyni a teď se tady obracíme na vás, jestli budete chtít se někoho zeptat, případně všech zeptat, možná bude lepší, když se budete adresně ptát přímo od někoho. Dobrý večer, Petra Bramová. Asi vás nepřekvapí, že bych se chtěla zeptat na bazén, ale budu mít otázku, na kterou mi odpovíte asi tak ve třech vteřinách. Chtěla bych jenom dopřesnit ty vaše odpovědi a zeptat se vás, za kolik peněz si představujete tu investici do bazénu? Kolik si myslíte,
myslíte, že město Písek vnese? Děkuji. Myslím, že to řekl jenom pan Hořánek a pan Veselý. Tak jenom ten zbytek. Dobře, takže jestli můžeme dát zase ještě jedno rychlé kolečko, pokud se někdo nechce vystoupit, tak samozřejmě nemusí. Takže začneme od pana Veselého. Řeknu to znovu. 200 je limit. Před lety to bylo 150, beru, že se říkám půl ulice, 200 je limit. Nic si nemůžeme ekonomicky dovolit. Není to kvůli tomu, že by se nemohli. Já úplně musím říct za sebe, nejsem stavař a nedělal jsem žádný propočty, ale od začátku jsem měl představu, že to budou menší peníze, za mě to může být i 150. Na 200 bavili jsme se o tom, v jiné lokalitě, nežli pod lesárnou, neměli s tím problém a rekonstrukci stávajícího určitě za méně. Kdo to měl? Já si také myslím, že rekonstrukci za 100 milionů a za zbytek prostavit halu. Petro, ty mi dáváš. Pojďme to rozdělit zhruba na tři fáze. Tady zazněly tři možné lokality, ve kterých by to mohlo být. V lokalitě pod vesnickou školou si myslím, že tu odpověď všichni známe. Ta částka opravdu, to co řekl Harry, se bude reálně blížit 400 milionů korun, pokud do toho započteme i demolice stávajícího kazénu. Uznávám, jako to mě připadá opravdu hodně. Varianta, když jsme schvalovali Ondro, bylo 2013, jsme stanovali limit na starý Pavičák, kdy jsme řekli 200 milionů korun. Ceny staré, a podotýkám, bylo to bez venkovního bazénu a wellness části. Potom zastupitelstvo, už se nepamatuju, 2015-16 schválilo limit o zhruba 50 milionů korun vyšší, ale díky tomu, že do něj zakomponovalo i ten venkovní a tu wellness část. To znamená 4 miliarda. A 4 miliarda si myslím, že je suma, kterou by ten Písek v pohodě unesl. A ty čísla, které já jsem tady říkal, tak si myslím, že by dokonce nebylo asi ani nezbytně nutné si na to ten investiční úvěr brát. Pak je samozřejmě varianta kasárna. Ty kasárna dneska nám patří, máme na to dneska studii. Tam si myslím, že by samozřejmě společně se sportovní halou tenhle by musel být vyšší, ale už to, co ukázala studie pana architekta Starčeviče, ten synergický efekt, pan inženýr Hladíku, ten by tam rozhodně zafungoval a ta sportovní hala s tím plavečánkem by bez zesporu vyšla určitě levnit. Tak konkrétní čísla se budou odvíjet samozřejmě, kdyby bylo to referendum od něj, od jeho výsledku, jestli to bude, jestli to nebude, kde to bude a podobně, jestli pak teda přichází v úvahu vzít si úvěr nebo nepřichází, to se nedá takhle říct. V tom případě, že zvažujeme referendum, které, jak tady často zaznělo, tak by se zvažovat mělo. Nicméně, zase je ta věc, jestli na to zbyde, a když zbyde na tohle, tak logicky nemusí zbýt na něco dalšího. Doteď se investovalo jinam a plavečák se zanedbával. Je to na tom, co si zvolíme. Za mě zopakuji 200 milionů, nový bazén postavit, částka 100 milionů, nedělejme z pěšičáků blbce, jak zaznělo na zastupitelstvu, prosím vás pěkně, to bude tak nějaký necky v takové boudě, dnešní ceny jsou nikde jinde, takže 200 milionů korun a nový bazén. Já si myslím, že oprava tak kolem 160-180 milionů, pokud se bavíme podle sámu, tak to je jasný, a když bychom to stavili v kasárnách i z víc účelou halu, tak kolem 60-70 milionů. Já si myslím, že oprava stávajícího do 200 milionů, protože vidím, jak to dělají v Táhnové, pokud na stávající na, pod vesnickou školou, tak tam si myslím, že to za 400 nepostavíme, kdyby to bylo i s venkovým bazénem, tak pod 600 bychom nešli. A stejná suma by byla potřeba zřejmě, i kdyby jsme to se snažili postavit v kasárnách. Takže já bych zůstal konzistentní. Pro nás nový bazén je za nula, protože následující 4 roky ho nikomu neslibujeme. A pokud mi moje zdroje reklamou, tak rekonstrukce stávajícího by
se měla vejít do 80 milionů korun. Za mě, já už jsem na začátku zmínil, že když jsme dávali dohromady koalici, takže jsem se podepsal, protože do 250 milionů ten novej, to pak nevyšlo a pak už jsem pak stříbil zubama i do 280, ale 400, jak jsem zmínil, to už je prostě přes všechny moje představy. A my jsme teda pro konstrukci stávajícího bazénu na stávajícím místě s tím, že tady to nezaznělo, ale když se původně plánovala ta rekonstrukce tohohle bazénu, tak tam byl rozpočet 183 milionů, s tím, že v podstatě to obsahovalo, že se to zboří a dole se udělá 80 parkovacích míst. To znamená, že když se odečte to, že bychom si vymýšleli parkovací místa pod bazénem, tak jsme někde určitě pod 100 milionama, mezi tím se zase zvedly ceny stavebních prací, takže někde do těch 150 milionů by tam měl být luxusní zrekonstruovaný bazén. Tak děkuji. Já bych k tomu doplnila, že paní architektka Krabová, o které zněl ten dotaz, je vedoucí skupiny zastupitelů a odborníků právě pro přípravu toho nového bazénu pod lesnickou školou, pokud to někdo neví. A navíc má jako zadání teď na tom posledním zastupitelstvu přednést vlastně takový rozbor situace s bazénem, včetně navrhovaných východisek. Je to tak? Můžeme to očekávat? Takže kdo má zájem prioritně o bazén, tak vás můžu asi pozvat na to poslední zastupitelstvo, kde se o tom jistě bude hovořit. Tak další dotazy? Dobrý podvečer, Zbyněk Novička, Piráti. Chtěl bych se zeptat hlavně asi zástupců stávající koalice na to, jaké důvody vedly k protipovodňové zdi na sídlišti Dukla a vlastně, jestli můžete obhájit tuto stavbu. Můžu? Tak teď asi dáme slovo, kdo bude chtít odpovídat. Já si myslím, že to je úplně triviální. Já vám na to odpovím naprosto lapidárně. Jisto Písek není investor. Není investor. Jisto Písek je neprospektive investorem této stavby Povodí Vltavy. Město Písek pouze rozhodlo o tom, že přispěje určitou částkou, tak jako přispělo třeba na Zátavský most. Já už jsem pamatuju, jako to bylo do 10 milionů korun, myslím, že finální účtování bylo nějakých 6-7 milionů korun, protože jsme řekli, chceme Zátavský most prostě v určitý kvalitě, a ne tak, jak to tehdy navrhovalo České, kde jsme řekli, tak přesně tak, replika, tak jsme se rozhodli, že prostě ten rozdíl v těch investičních prostředcích město Písek dofinancuje. Úplně identická věc je i v tomto případě Povodí Vltavy má projekt, Povodí Vltavy vepsal výběrový řízení, Povodí Vltavy našlo zhotovitele, akorát nás požádalo, jestli jsme připraveni ofinancovat část toho finančního plnění, které tam je. Ta část, kterou já se zase nepamatuju, 10 milionů, do 10 milionů korun. A samozřejmě podle ta platba potom proběhne podle konečního účtu. O tom vím, že město Písek se nepodílí až tak závratnou částkou, ale měl jsem na mysli spíš faktickou užitečnost a vůbec potřebnost této zdi, na kterou si, pokud vím, mnoho obyvatel sídliště Portič stěžuje. Tak já dám slovo asi panu místostarostovi Hřábkovi, který chce odpovědět. Děkuji. Nemůžu trošku to neodlehčit, když se tomu přišla nějaká paní a říkala mi, víte, za vaším domem se blízí chodníky, protože to VIP chodník. Ptal jsem se, proč, že tam chodníte večet pejsky. Že prosím, já tam si ještě bydlím, správně jsou to političní, nikoli Dukla, takže já tam bydlím, ale kvůli mně se to neopravuje, to je jenom stranou. A druhá věc je, proč se to asi staví. Abychom ochránili majetek občanů, jestli v roce 2002 v Plodni se tam jezdil na lodičkách, tak pravda, to byla velká voda, ale kdyby přišla nějaká menší voda, takže tak, jako jsou chráněny v Čakově ulici, tak bude chráněno sídliště Portič, proto se to staví. Jinými slovy pro lidi, aby lidi mohli jít na pojišťovnu a říct, už nejsme v zátopové oblasti, hej, zda se zmenšete na pojistku, město nám tu postavila zeď. A ta zeď, která dneska vypadá vešklivá, ona ještě nestojí, takže bude porostlá tím zečtanem, jako je porostlá zeď v Čakově ulici, myslím si, že to nebude zase tak vešklivý, jako to zdi bývají. Děkuji, teď se hlásil pan Veselý a já bych k tomu ještě dodala, že podle mých informací a jak jsem zasvěcena do problému a protože jsem se dost podrobně
zabývala protipovodňovou ochranou v několika městech při jiné práci, při tvorbě dokumentárního filmu, tak vím, že přesnější odpověď asi byla od pana Hořánka, protože pan Knoc se jakoby úplně vyvlékl z té odpovědnosti města, ale ono je to tak, a potvrdili mi to představitelé povodí Vltavy a každého povodí, že prioritní je vždycky vůle zastupitelů. Zastupitelé si objednávají u povodí Vltavy, na jak vysokou vodu chtějí mít chráněno město, jakým způsobem, jestli chtějí třeba přírodě blízká opatření, nebo naopak taková ta tvrdá technická opatření. Prostě ten základní návrh musí pocházet od zastupitelstva. Nemusí. Může to být i tak, že přijde povodí Vltavy a zastupitelstvo to prostě schválí, ale zastupitelstvo tam vždycky má tu nejdůležitější pravomoc. Pan Veselý, já mám potom dám slovo, jo, pan Veselý. Já jsem vlastně v první fázi chtěl říct, nebo v první části říct, co jsi říkal vy, pokud by město Písek, a to je prostě svatá pravda, by neřeklo, tohle chceme, by se to nedělo, to původně neudělo, to byla správná otázka zvíka, by se to říkal úplně přesně. A musím říct, a to opravdu, jestli se za něco na tu současnou koalici moc zlobím, tak jsou tu tři věci. Ta nejmenší, která ještě není hotová, třeba se dá změnit infocentrum na Malém náměstí. Podle mě naprosto nesmysl. Ta větší, která už nezmění, kterou už nezměníme a která dost zasáhne skličněji, je v podstatě dohoda s lidlem, že to parkoviště, které tam je a které používám pro autobusák, tak je auto u nás. Prostě nezaparkuje za kupu autobusák. A věc, za kterou jsem nejvíc zlobím, je právě zeď na Chopniči. To je škoda, protože my jsme měli připravit projekt, byl to místní architektonická kancelář pana Krajíce, která připravila projekt revitalizace toho topu a měl to být přírodně blízké a my jsme si myslím toho zvolili zeď. Takže to směšné potiště, které dneska trpí, podle mě, tím, že opravdu od řeky vybouráno už tak vysokou, že se mnoho ještě zvýší. A už ani nehodnotím to, že tam lidi protestovali a že se bojí, že tam budou někdo sedat a pořádat tam dýchánky. Je to škoda, ale je to bohužel, beru to na vědomí, že tím, že tam je dotace, je tam cizí investor, tím, že jsme řekli yes, tak je to už definitivní a to nezměníme. Tak teď tady bylo pořadí pan Knot chtěl reagovat a pan Hladí. A jestli to bylo přímo k tomu, tak samozřejmě musíte doplnit. Pardon, Sádova, je jenom já jenom, že jdete na tu protější řeku a když vy zvýšíte ze, tak ta všechna voda zase půjde k nám. Prostě, to byl jeden ze základních argumentů proti. No já jsem byl proti té zdě, protože pak nechápal, že jsem současný kolec, no jasně. No, máte pravdu, máte prostě pravdu, my jsme proti tomu hlasovali, koalice to z nějakého důvodu chtěla. No tak byla to investice, která nebyla moc hrazená z rozpočtu, to je asi, nebo ona zase, myslím. A nejdále jsou oporní na povodí, já jsem nebral spíš esteticky, zvyšovat vysokou zeď ve městě v současné době je nesmysl. Tak, pan místo starosta, no. Já jsem na tom nábřeží bydlel 15 let, takže si opravdu pamatuju, jak to tam vypadalo. Bydlel jsem v tom nejnižším, my jsme shodou okolností byli taky vydobili. Já jsem 15 let bydlel. Na nábřeží 1. máje. A odpověď na vaši otázku je, že respektive na otázku pana Konvičku. On ten projekt se skládá z několika částí. Město Písek ten projekt netvořil. Podotýká město Písek dostalo zastupitelstvo dostalo možnost nahlédnout do projektu, chcete ho, nechcete ho, vydat dotace, chrání to majetek obyvatel výši cca 30 milionů korun. Ten projekt má několik fází a ta zeď je, řekněme, 1/3 celé té fáze. Gro těch opatření jsou právě potoky her a Ondro, ty se moc dobře pamatuje, že jsme spolu byli v koalici v roce 2012, kdy jsme tam na ty rybníky jezdili a bavili jsme se o tom, jestli to Portič budeme nebo nebudeme evakuovat, tak to bylo fakticky na hraně. Romane, spolu jsme tam byli, jestli jsme byli dvakrát. A tohleto opatření má právě řešit tuhletu záležitost tak, aby se voda z těch rybníků vyvinula sídliště Portič. Jako další důsledek, aspoň tak mi to teda bylo vysvětlováno, je, že to jedno opatření nemá smysl bez toho druhého. Proto bohužel tam musí být i tato protipovodňová zeď, která asi nikoho zásadně netěší. Na druhou stranu je třeba taky říct, že ta protipovodňová zeď, pokud já si dobře pamatuju, v této
lokalitě má být 80 cm vysoká. Kolik to je sen? Takže nebavme se o tom, že to je zeď, že tam potyčáky zavřeme, ale je to 80 čísel vysoké. A měly by tam být nějaký takový, já nevím, 2-3 buňky, kde budou prostě složený. Dobře, děkuji. Já myslím, že ten projekt je i na webu města, takže kdo měl zájem, tak ho asi zná. Chtěl ještě pan Hladík a pan Anděl k tomu mluvit. Takže pan Hladík, KDU ČSL. Děkuji. Proč se k tomu chci vyjádřit? Protože shodou okolností současná koalice zřídila před 4 lety výbor rozvoje a investic. Já jsem místopředsedou tohoto výboru. Na výboru rozvoje a investic byla ta otázka taky diskutovaná poměrně široce a to stanovisko výboru bylo negativní. Svědčí to o tom, že budu asi proto, aby v dalším období už ten výbor nebyl, protože většina jeho usnesení nebyla vzata v potaz, většina, nebo většina těch zásadnějších, které já nespoň. Tak nechápu, je to jenom rozhodnutí současné koalice, za mě je to jenom rozhodnutí současné koalice a ten důvod pro tuhle tu stavbu, kdy tomu, aby jeher nezaplavil portič, to stejně nezabrání, protože ty úpravy, které tam se dělají, zatěsnění starých trub, které tam v současné době jsou a ještě větší zatrubnění. Prostě když tam ta voda půjde zhora, tak tam půjde stejně a musel by se to řešit komplexně. Za mě to nemá žádný smysl, aby taková věc tam byla, ale to je asi na další povídání. Děkuji a ještě pan Anděl, tomu chtěl něco dodat? Já jsem chtěl ještě dodat, že skutečně je to tak, že na území obcí a měst je za protipovodňové opatření vždycky zodpovědná ta obec nebo to město. Povodí Vltavy je zodpovědné jenom mimo intravilán města. Tady nastala výjimka, že teda povodí Vltavy přišlo s tím, že by bylo schopný tohle zainvestovat s nějakým podílem města. Jak už tady zaznělo, že já jsem nevěděl, kdo všechno se k tomu vyjádří, tak jeden z důvodů, proč se to dělá, je, že sídliště Portič často vyplavil potok Jeher. A to je ta asi větší část toho protipovodňového opatření, kdy vlastně se tam dělá tlakový podtrubí, bude tlaková klapka do řeky, aby ta řeka prostě netlačila vodu zpátky vždy povodní do toho potoka a když vlastně za standardní povodně, když nastoupala voda, tak řeka nepustila ten potok Jeher do svého koryta a zase rozlil. Takže teď tam bude taková klapka, kdy vlastně i ty kanalizační vpusti, když bude povodeň, tak se tlakově uzavřou. To znamená, že v celé té kanalizaci nebo v té stoce, co je potok Jeher uzavřený, tak vlastně se zvýší tlak. Ten vytlačí tu klapku do řeky Otavy a vlastně celý potok to vypustí. Jo. To je ten systém, jaký se tam teď dělá, abyste to pochopili, že to není jenom jako nějaká klapka a nic, ale že ten potok teď bude odtékat do řeky, kdy předtím ta řeka tekla nahoru do potoka a přelivala se zpátky do sídliště. Tak, děkuji. Teď jsme slyšeli být zvony, které oznámily 8 hodin. My jsme se dohodli, že si naši zástupci udělají čas do 20 hodin. Nicméně, pokud je tady ještě někdo, kdo by se chtěl na něco opravdu důležitého, neodkladného zeptat, hlásí se vás moc. Je tady někdo, kdo z vás jako musí okamžitě odejít, nebo můžete ještě chvíli odpovídat občanům? My jsme z Písku. Tak dobře, takže jsme se tady shodli, že asi to můžeme ještě chvilinku prodloužit. Tak teď asi první byl tady pán, potom tady paní a ještě tady někdo se hlásil za muže. Mluví to? Mluví? Chci vás zase zeptat, slyším tady slova o bezpečnosti, prevenci, o právu, o zákonu, o slušnosti. Nedávno probíhala akce i z rádia, došlo tam k docela závažnému incidentu. Když jsem se ptal lidí, kteří byli tam zúčastní na místě, všichni schodně říkali, že to nebylo zabezpečeno policií ani městskou policií. Ušílenou myčigárnu tam pořezala tu holčinu, tu honili pak dva civilisti, dva kluci, kteří byli pak pořezáni taky. Mě by zajímalo, jestli, jak město na toto reagovalo,
jestli tuto informaci pustili dál, protože to je závažná věc pro Písek a pro soužití lidí tady, pro rodiče. Myslím, že to je jasný ten dotaz. Správně se hlásí pan místo starosta Hořany. To je celá otázka, prosím vás. Jo. Jo, tak kdybyste to mohli zaštručně... Mě by zajímalo zkrátka, jestli tam došlo k nějakým opatření, po případě nějakým řešením, protože městská policie spadá pod město. Stejně tak nechápu v právním městě, jak se může stát, že z půdy městského úřadu se koná manifestace proti ústavně zvolenému činiteli proti aktu, myslím, Vondráčka. K tomu se přidají samozřejmě to jsou úplně manifestantické stace proti Zemanovi, proti Babišovi. A když tohleto všechno prochází... Půdy městského úřadu se ano, tam rozuměla dobře. Tam se schodiště. Jakože to městský úřad pořád? Se schodiště městského úřadu. Schodiště je součást náměstí, to je asi veřejný prostor. No, město vestibulu, ale elektrika byla natažená samozřejmě městského úřadu. To je ten paradox, že prostě tady... Já bych se vás zeptala, jakou konkrétní otázku pokládáte? Stručně, jasně, jednu větu. Ano, já jsem ještě nedomluvil. No, ale my už nemáme čas. Já taky ne, jednu otázku. Další věci, víte o tom. Ne, prosím vás, já vás zastavím. Opravdu vás zastavím. Tak jste měla zastavit, prosím vás, Petra... Vy jste se nám jinak nepředstavil. Jednak občané tady mají možnost položit otázku. Chcete někomu položit otázku? Co se udělá s tou bezpečností, jaké byly vyvozeny záběry, důsledky pro koho? A to samé, když se tady veřejně propaguje. Ta otázka zazněla. Každý občan může položit jednu otázku. Nechce tam jich to odpovědět, že? Ale já jsem slyšela tu otázku. Ale to je první otázka, zkrátka. To spolu souvisí, ta bezpečnost ve městě, ta se týká i vás na rápeně. A na písecích slavnostech, když mě stáče do řeči a pan místostarosta to zastoupil s jeho arrogantním pohledem samozřejmě kvituje tento váš postoj ke mně. Tady se propagovalo veřejně počování pro. Zajímá vás to, co se tu děje, pane místostarosto. Se opřímně, já tady pane kolegu žiju 46 let. Nepodsouvejte mi věci. Podívejte se. No, co já s tím mám dělat? Tak já myslím, že to zastavím. Vás požádám, abyste se posadil. Otázka už zazněla. Tak, a pan místostarosta Hořánek se vám chtěl vyjádřit k vaší otázce. To je závažná bezpečnost tady. Děkuji za dotaz, úplně stručně. Na základě rozhodnutí zastupitelstva působím jako pověřený zastupitel pro činnost městské policie, takže na váš jednoduchá odpověď, trestný čin, zadokumentoval orgán činný trestný řízení, což byla policie České republiky, pachatelka byla za to do vazby a momentálně už je to ve věci státního zastupitelství a případně nezávislých soudů. Jaké byla třeba ta opatření? Taková, že pořadatel, kterým nebylo Centrum kultury, ten zapůjčil ten prostor k tomu letního kina, tak Centrum kultury bude vyžadovat, aby pozorovatel měl dostatečné kapacity pozorovatelské služby, jinak podobná činnost nebude umožněna a ty spárty si to příště konat nebude. Takže podnik pro pozorovatel. Děkuji, já jsem chtěl pan místostarosta, nebo ne, už to se vyjádřil. Tak chce někdo jiný ještě k tomu říct, jako ze zástupců? Téma bezpečnost ve městě, jestli je dostatečná. Nikdo už nechce odpovědět? Dobře. Tak mě jsme ještě další dvě otázky. Ještě tady je. A bezpečnost na jedné straně, jakože můžeme jít po ulici a někdo nás nepřepodne, nepobodá, nezastřelí. Dobře, budiš, to v České republice úplně nehrozí. Ale vezměme si i bezpečnost z hlediska kriminality a situace. Pardon. A situace ohledně kriminality. Neboť na pivních slavnostech tady před pár dny vystupoval jistý interpret, jmenoval se nějak Messenger nebo tak podobně si říkal, který zpíval ve svých textech o marihuaně, o používání marihuany a legalizaci drog a veřejně v těch textech vyzýval k trestné činnosti a chtěl bych se teda zeptat lidí, kteří mají na starosti kulturu, myslím, že to pan Rok. Vás, co s tím tady budete dělat, pokud se dostanete do zastupitelstva, stručně, jasně a krátce. Tak samozřejmě by se měli lidi, co mají na starosti kulturní záležitosti, ověřit,
kdo jim tam bude hrát na tohle akcích, které se platí, které plačeme my občané z našich daní. A v tom případě, že se tohle nestane a nechají tady hrát takovéhle věci, nechají tady veřejně za nízké peníze někoho, aby vyzýval k trestné činnosti, tak by měli zvažovat rezignaci, nebo třeba by mělo město i zvážit trestní oznámení vůči tomuto interpretovi. To já myslím, navrhnu vám, abyste to zvážil vy, protože každý, kdo je svědek nějakého protiprávního jednání, tak má povinnost podat podání k orgánům činným v trestním řízení, protože je i na vás. Chtěl mluvit kolega Hroš. Protože mě to nedá, to nemůžeme říct. Pane kolego, přeci co my budeme dělat přehrávky jak zotatality, abychom na radnici poslouchali skladby a říkali jim, co mají hrát, co snad ne, to bylo za 50 let. Kolegy, rád upozorňuji, víte, že vám tady třeba taky hrál Bartel, toho taky byste zavřeli hned. Tak já nezastávám Ortel, nezastávám žádnou kapelu, ale útočím na tuhle kapelu, nebo neútočím, kritizuju ji, protože veřejně vyzývala k trestné činnosti. Já jsem tam byl, šel jsem tím městem a slyšel jsem to, proto to říkám z pohledu občana, jako kdybych byl tamhle. Já nejsem zastupitel, říkám to z pohledu tak, děkuji. Občana. Myslím, že už jste řekl, co byste s tím udělal, kdybyste byl zastupitel. Tady máme ještě další otázku. Prosím, stručnou otázku, jasnou. Já jsem si chtěl zeptat na jednu věc. Jo, promiňte. Kdo by běžko mluvil? Tady se plavalo asi půl hodiny, se tady asi plavalo. Mikrofon. Tady se asi půl hodiny plavalo. A já bych si chtěl zeptat na něco druhý jiného. Prosím vás si. Je schopen vůbec někdo tady v zastupitelství řešit problém pro starší žáky od třeba takových 12 let do 15? Výborný a jasný dotaz. Máme krásná hřiště, která se nemohou používat, jsou zavřena. A já ještě se dopovím. Před asi dvěma lety byly v Písenských Postřezích, byla katolická. Děti vnikly na hřiště u Štěpkovy školy, hrály na míčové hry a byly vyvedeny policií. Takže to bych chtěla sehnat. Dobrý dotaz, jestli se k tomu může vyjádřit ten, kdo to má v programu nebo jako prioritu, pan Hladík se hlásil jako první. Děkuji za slovo. Já se musím smát, to mě hrozně baví. My tenhle ten bod máme už 4 roky v programu a ta volnočasová hřiště nebo sportovní hřiště nebo víceúčelová hřiště je volně přístupná. Pozorňuji, volně přístupná. Už jsem přednesl i na sportovní komisi, kde se to nesetká úplně s negativní odezvou, ale potom ve finále z toho opět nic nebylo. Takže za mě, my to máme v programu a pokud se dostaneme k tomu, abychom mohli ovlivňovat některé věci, tak budu usilovat o to, aby tady vznikla nějaká víceúčelová sportoviště ve městě, volně přístupná. A mluvili jsme i o tom, že a na výboru rozvoje investic teďka v pátek jsme to měli, že bude po bývalé vodárně volně k dispozici víceméně hala, která tam je, poměrně veliká, ve stavbě technickém stavu dobrém. A umím si představit, že tam vznikne zastřešené hřiště, které bude možno využívat 365 dnů v roce. Tam by to asi nebylo úplně volně, pokud je to budova, to samozřejmě musí mít nějaká pravidla. Nicméně na venkovní hřiště usiluju o to, aby byla. A za mě by se velice líbilo, aby ty preferované sporty, které tady v Písku jsou, si nad nimi převzali nějaký patronát, nějaké správcovství a zajistili jejich bezpečný chod, údržbu a tak dál. Nemyslím si, že by to muselo všechno ležet na městských službách a domnívám se, že do některých sportů, které tady v Písku jsou taxativně vymezeny, vyčleněny, tak mají dostatek finančních prostředků na to, aby to zvládli. Takže děkuji. Děkuji. Kdo se k tomu chtěl ještě vyjádřit? Pan Veselý. Pan Hořák. Já ti děkuji za dotaz. Musím si přiznat, že to trápí vás, nás trápí velmi. My jsme, a to určitě víte, od roku nějakého 2006, už to bylo, probíhaly velké rekonstrukce hřišť pro malé děti.
Ty jsme dokončili zhruba v roce 2012 a pak jsme chtěli překlopit celý systém právě na teenagery, řekněme děti větší až do nějakých 20 let. První, co vzniklo, byl ten areál, který vznikl u letního kina. Měli jsme projekt na samotné letní kino, které přesně mělo právě sloužit jako nějaký zábavný areál nebo nějaký sportovně skate, tam měl být bike a měl být takovéhle věci. Areál byl to bohužel jeden z těch projektů, které po volbách už se nikdo neposunul. Teď vzniká nový skýp areál, teda to je další posun v mládežnických hřištích, ale opravdu to pomalé. Já s vámi souhlasím, chybí nám tady skate areál, to prostě nemáme, ten sredstvenku mít, co se bourá, chybí nám bude tady skýpl, bude vznikat bike areál a to je zase, abych pochválil současné koalici, podle mě velmi dobrá studie využití Odřechová pro bike, ale samozřejmě třeba nemáme vůbec žádná řeště volná pro hudičové sporty. Takže to jsou určitě věci, to jsou právě ty druhé investice, ono se to nezdá, tam dáte 5 milionů a je z toho velká paráda. To jsou právě ty druhé investice, které z toho městského rozpočtu můžete parádně dělat. A opravdu tady s kolegou Ladíkem, on mi řekl, vy 10 a my 5 a dáme to dokupy. Tak když to dopadne, tak dáme. Tak děkuji. Já k tomu snad jenom dodám, že dávám ne to, jenomže to téma otevírání školních hřišť, a spíš bych to ještě vrátila i k té revitalizaci třeba některých sídlišť, protože tam těch sídlišť opakovaně zaznívá například z jihu, že tam prostě nejsou plácky, kde by si mohli děti zahrát svíčet, kde by si mohli zakopat, kde by si mohli hrát street basket třeba, že jo, aby tam byl jenom koš, kde si můžou jít zahrát. A nebo ta správná připomínka, že teda děti ještě pak jsou trestány za to, že si chtějí jít zahrát na školní hřiště, které bylo ovšem zrekonstruováno, předpokládám, za evropské dotace, za velké miliony, a pak vlastně těm dětem nemůže sloužit. Takže pan Přánek. Děkuji za slovo, jenom stručně. Otevřít školní hřiště mládeži určitě ano, ale nikoli bez dohledem, to by se polkovandové zdevastovali, protože řešení je jednoznačné. Jako v minulosti se dokázalo, že město otevřelo toho cvičny, dnes po nich běžně chodí lidi cvičit, tak úplně stejně pod dohledem školníků nebo odborných pracovníků by ta hřiště mohla být otevřená, ale samozřejmě, že by město muselo připlatit. Teda za nás také tady žádný ředitel základní školy, ale myslím si, že v Písku máme pokrokové ředitele základní školy, to znamená, že město by muselo přidat finanční prostředky na to, aby mohli zaplatit tu ostrahu, která by tam, když školní hřiště viděla. To si myslím, že je snadné řešení. Děkuji, určitě se nabízí otázka, proč se to nestalo za uplynulá 4 léta, kdy jste byli ve vedení města, ale pan Hladík se ještě chtěl k tomu slovit. Děkuji. Já se omlouvám, ale ten koncept skutečně nefunguje. Pod dohledem školníků, pod dohledem správců, vy si musíte dopředu dojednat, že budete na to hřiště, aby vám tam šel někdo podeří. Jako nezlobte se na mě, to fakt nefunguje. Já chci si vzít kluky, když mám já čas, když mám volný čas, mám 4 kluky, všichni hrajou basket. Já si chci vzít balón a jít si s nima zabouchat prostě někam, kde to jde. My si hrajeme před barákem, ale upřímně teda tam to úplně není ideál. Jo? Já tam ten basketový koš mám a bojím se, že to tam omlátí sousedům auta. Ale když si chceme jít zahrát a když tam bude víc dětí, tak teď je to jedině dobře, já nemusím nabouchat basket, můžeme si tam zakopat fotbále, když nás bude 15, tak si klidně zahrajeme fotbále, to přeci je normální a tohle to právě nejde. Když to bude sjednávat dopředu a bude se to zabukovávat někde, nevím jak, třeba na to chytrý město vymyslí aplikaci, ale nevím, když to být úplně jako velký optimista v tomhle tom, tak stejně to bude furt vysokoprahový. Ať jsou tady volně přístupní řeši, je spousta měst, kde to funguje, kde jsme přijeli, do Litoměřic, já nevím kam, jsou tam volně přístupní hřiště, kam se dá normálně dojít, zabouchat si tam basket, zahrát fotbal. Děkuji, ještě chtěl pan místostarosta. Zase už vás to zlobí. Nám to pracuje, máte někde mikrofon, který ještě funguje? Bylo to plánováno na 2 hodiny, tak asi ty baterie už to nevydržely. Pane zastaviteli, já nevím, jestli na to bude vyvinuta chytrá aplikace, ale vy sedíte do zastupitelstvu 4 roky, nebo? Že jste to ani jenom za ty 4 roky nenavrh, to vaše řešení. Co myslíte? To, o čem teď jste tady 5 minut mluvil, já se ptám, proč jste to za ty 4 roky nenavrhl, já jsem neslyšel na zastupitelstvu jednu jedinou interpelaci z vašich úst o tom,
že byste něco takového chtěli. To si děláte legraci. Pane místo, já tam chodím a toto vám musím oponovat. Já to zkušila jsem s pana Hladíka několikrát. Několikrát jsem to tam zmiňoval. Je pravda, že se to zmiňovalo, když se projednávala revitalizace některých míst a zmiňovalo se to opravdu opakovaně. Na to si přesně pamatuju, protože jsme to dokonce i otiskovali v novinách. Opravdu nebyla pravda, co jste teď říkal. Každopádně, chce se ještě někdo další? Teď se trošku rozložili. Odpovídající. Chce ještě někdo další k tomu říct, k tomuto tématu? Pan Vodička ještě. Tak doufám, že ne tak vyhroceně. Já taky doufám, že nevyhroceně. Já tomu říkám trošku jako generační problém. Víte, když se postavilo nějaké sídliště, tak tam ten projektant měl nějaký tabulky, věděl, kolik tam má udělat parkovacích míst, kolik tam musí být prodejen nebo něco, kolik tam může být zeleně a tak dále. Na každý hektar zastavěný musí být nějaká zeleň, musí tam být nějaké hřiště a podobně. Pak se tam nastěhovali lidi, ty lidi byli mladí, měli děti, takže ty hřiště využívali. Jak ty děti prostě stárly, tak prostě se stalo to, že on už tam to dítě hrát si nebude, on už tam potřebuje zaparkovat auto. Takže tam ty děti volej, no a pak tam už ty děti odejdou, tak se tam vodí pejsci, aby se tam do toho písku zase, aby si tam ulevili a takhle to dělá, jenomže potom... Lidé z toho, že teda to necítíte jako problém? Ne, já cítím problém v tom, že pak přijde podnikatel a řekne, já si tam postavím garáž, protože já tu garáž potřebuju. A tím pádem se poruší ten základní záměr, který měl ten původní projektant, tak kde byly ty zeleně a tyhle ty věci, nepovolovat tyhle ty změny, aby se porušil ten původní záměr. Já bych to řekla jedinou věc, že pokud se pamatuju, je to sice asi generační věc, je to věc obnovy sídliš a podobně, nicméně v uplynulých 8, 10, 15 letech, kdy se zúčastňují různých diskuzí, kdy jsem byla i účastnicí té skupiny pro hřiště, která tehdy ale vlastně tady zaváděla hlavně ta hřiště pro malé děti, už se pak nenavázalo právě těmi hřiště pro teenagery, tak jako už to zaznělo. Nicméně opakovaně tam těch sídlišť zaznívá, že prostě to tam problém je. Jo? Že ty děti tam jsou, teď už zase začíná trošku zaplet pámu návrat těch dětí od obrazovek a od toho virtuálního světa právě k těm streetovým sportům, ať už jakéhokoliv ražení. A prostě proto ten prostor tady nemají v Písku. Takže spíš bych to zakončila asi tím, že když někdo chce hledat řešení, tak hledá ty cesty, že jo? Když ne, tak hledá ty důvody, proč to nejde. Protože ty důvody, proč to nejde, to se vždycky jasně najdou. Jo? Vždycky zazněly na tom zastupitelstvu nebo při těch diskuzích občany, nebo při projednávání vitalizací sídliš a podobně, nebo konkrétně o těch ředitelů škol, že to prostě nejde otevřít ta nová rekonstruovaná, za drahé peníze rekonstruovaná hřiště veřejnosti. Jo, když se nechce, tak to prostě nejde. Tady jsme měli ještě jeden připravený dotaz. Dobrý večer, Šitelářová. Mám takový dotaz, u 4 podniků se udělala, vlastně jestli si to všimli, někdo jistá pít do lesa, ty, jako, já nevím, to kvůli žábám, že jo, vlastně ty přechody. Podchody pro oboje živé. To docela smysluplný, protože když kolikrát jsem se ptala, jako, když jezdili na kole, že jo, říkali, hele, je to tady, ale žáby jsou stejně přijezdili, že jo, na té silnici. To. Takže když to máme, migrujou žáby z lesa, budou přes přechody, a když budou zase migrovat zpátky do lesa, tak je to zase o toho zjistí, je to jistý. Normální tohle to je takový, že se tam udělá takový jedný starý skutečný se na to dost peněz. Jo. A zase, že to je logický. Otázka teda zní ke smyslu plnosti. No, je to smyslu plný tohle udělat jako tam něco takový hodný. Dobře, já si pamatuju, že jedný z těch, kdo to tam prosazoval, to byl u otevírání podchodu, byl pan radní Anděl, takže jistě asi vysvětlí, jakým způsobem to tam chodí, nebo nechodí s těmi hlavami. Tak děkuji za otázku. Ty zátrany se tam dělaly z toho důvodu, že vlastně v těch rybnících celý léto je spousta obojživelníků a oni na zimu migrují přes tu silnici do lesa, tam přes zimu jich to listí, potom na jaře se oteplí. Na zimu zase uzavřou silnici, aby oni zase mohli přelezit. Ona už se neuzavírá, ta silnice, to byl ten cíl. To je, když migrují z lesa, že jo, no. Vlezou do těch kolejt a vylezou k rybníku.
A zase jak budou hned jako zpátky, tam zase zůjí sami. Ale oni dobře vědí, kudy přišli, zase tak úplně hloupí, nepodceňujte je. No. Jo, je tam spousta chráněných živočichů a jestli to tam znáte, tak v těch měsících, kdy ty žáby migrovaly, tak to byl jatka na té silnici. A my jako pro životní prostředí máme povinnost prostě ty vysoce chráněné živočichy nějakým způsobem ochraňovat. Tohle byla cesta, kde docházelo k velkému úhynu těch živočichů, takže se našlo řešení, že tam uděláme tohleto. Myslím si, že já teď nevím, jestli vám se to líbí, nebo vám jde o to, jestli se dostanou zpátky, ale ty zábrany vy už neuvidíte, až teďko zarostou travou, vegetací, tak vlastně vůbec nebudete vědět, že tam něco takového je. No a to mě zajímá třeba údržba. Údržba jako každá jiná, je to majetek města, potažmo, lesů města Písku. Já jsem se ptala jednoho lesáka teda, a ten mi řekl, že to je podružba. No takhle, pokud podku, je to stejný, jak když se zeptáte někoho na ulici na fungování města, tak vám odpoví podobně. Prostě pokud potkám v lese nějakého lesáka, on tam zrovna kácí dříví a vy se zeptáte na migraci živočichů, tak asi úplně to nebude. To bylo v sobotu. Tak myslím, že bylo zodpovězeno na dotaz. Tak já si myslím, prostě, že je to užitečná věc a město skoro nic nestálo, takže maximálně se ušetří spousta životů těch živočichů a ušetří se nervy těch řidičů, co tam vždycky tím omezením byly naštvaný. Takže teď už žádné omezení nebude, živočichové, ať si chodí, kudy chtějí. A... Každopádně tato opatření na ochranu migrujících obojživelníků se běžně používají jak ve světě, tak u nás mnoho měst to má. Takže mnoho i okolních měst ve Strakonicích a všude, že se to řešilo podobným způsobem jako tady v Písku. Myslím, že jsou tam dohledání nějaké zprávy odboru životního prostředí o tom, kolik tak přibližně se tam odhaduje třeba těch migrujících obojživelníků. Dělala se statistika, to množství někdo z hlavy nepovím. A ještě takže, další. Takže to asi nejsme úplně... A není to jediná lokalita na Písecku, kde takhle ty živočichové migrují a bylo by to třeba ještě přenesli jinam. Děkuji. Tak, poslední dotaz. Tak tam ten pán v tom žlutém tyčku. Tam byl ještě se zadu, jo? My jste byli najednou. Přežijete to. Dobrý večer, Fanek Jan, tady u ČSL. Já bych měl otázku na pana Černého, jestli by mohl trošku více rozvést svůj vizi výstavby bytových domů mezi Starým a Novým mostem. A potažmo dále na ostatní zastupitele, jestli by ten otevřený zelený prostor nechtěli směřovat spíše jiným způsobem. Děkuji. Tak a poprosím o maximální stručnost. Tak já jak jsem říkal, tak ta obnova ulice by byla de facto podobná té Čekovce. Jo. Otázka je, jakoby stavění těch domů, jestli by to byl developerský projekt, protože Čekovka byla obrovský projekt, má své chyby, ale já jsem rád, že ten projekt vzniknul v Píčechovku. Protože jestli si vzpomínáte, co tam předtím bylo, tak tam byl obrovský vál, uprostřed bylo kino Portage, který vypadal, jako když tam přestali úplně. A je to, když řeknu, je to následek těch 70. let, kdy si všichni mysleli, že vodu musíme prohnat městem, musíme dělat meliorace a dneska si díváme tomu, že máme svou krajinu. A to je ten důvod, proč tady Bářka jako zanikla. Když se podíváte na staré fotky, tak uvidíte, že ten Písek byl nádherný město kolem té řeky. Že to byl opravdu, dneska se jezdíme koukat do Krumlova, co to tam je. A tohle to bylo, to bylo v Písku. A ta Rybářská ulice měla svý kouzlo, jasně zničený, ale pojďme si říct, co tam teď je. Je tam sterilní prázdná plocha. Chodí tam tisíce lidí z nábřeží. Není tam jediný strom, chodí tam bez stínu. Chodí tam prostě na to. Já vím, jaký byly projekty jako ohledně té revitalizace. Musím konstatovat, že některé plány byly jakož na můj vkus šílený, protože tam byla taková hadice, že jo. Tam chodí vlastně, já si myslím, tisíce lidí do práce, každý den. A udělat tam takovouhle jakoby hadí stezku, která vedla vlastně ještě řeknu od křižovatky ke Kulkuráku, pak k řece, pak zase tak myslím, že nemusíme rozebírat tady jenom. Takže říkám, ten projekt toho náměstí, nebo toho ty Rybářské ulice, její obnovení, protože tam byla. A historicky tam patří. Ta řeka je nádherná a chtít tam vrátit jako život je jako naším cílem. Já si přiznám, že jsem založil spolek pro obnovu Rybářské ulice,
je to, když to řeknu, i nepolitická věc, protože bychom chtěli opravdu, aby tam byla náplavka, jako je na druhé straně. Není to úplně zrcadlově udělaný. Říkám, Čechovka má svý chyby, ale za tohle pan... Můžu se zeptat, jestli máte ten projekt někde přístupný? Třeba na webu, nebo tam není zatím možné se jako ta projektová činnost je, jako když to řeknu, novodba... Jasně, je to zatím jenom tak. Ale když to řeknu, ještě se vrátím, jeden z argumentů, nebo proč by ta ulice mohla být, je právě, aby se tam tudy mohla jezdit, když to řeknu, jenom doprava čistě NHD, nebo aby to ulice, která by byla pro dopravu, ale pro NHD. Když si vemete, že dneska jedete od Václava, chcete se dostat do centra. Kde se dostanete nejblíž městí? Tak, myslím, že už to ukončíme. Děkuji vám. Tady jsme ještě chtěli vyslovit ještě další. První byl pan Anděl a poprosím vás fakt o stručnost. Já tady ráda ještě budu, ale aby vám pak neodešli všichni občany a diváci. Já jsem teda z Beromilec, Švářská ulice, kdyby dneska stála, tak bych se tam přivazoval ke zdem a pokapům, aby nikdo nebouřal. Ale vzpomeňte si, když jste zmínil Český Krumlov, jak vypadal před 40 lety. Nikdo z nás by tam nechtěl přespat jednu noc, to bylo vybydlené město. A jenom díky tomu se to pak zachovalo, že tam žila určitá skupina lidí, kterým to nebylo jedno. Nebo kterým to bylo jedno, jak tam žijou. Na začátku tady pan Černý mluvil o tom, že bych chtěl jako ODSka navázat na ty úspěchy ODSky v 90. letech. A dneska, že bych chtěl stavět byty pro mladé a sociální byty. ODSka 90. let, všechny byty, nebo 90% bytového fondu vyprodala za zlomek jejich ceny. A teď je chcete stavět. A shodli jsme se na tom většinou tady, že bazén za 400 milionů je úlet. Kolik by stála obnova Rybářské ulice? Tak, děkuji. Tak já bych já bych to zareagoval, protože jako tady bylo... Já jsem vám teď nedala slovo, jasně, tak počkejte chvilku, oni chtěli mluvit zase k tomu, co už zaznělo předtím, jo? Takže pan Hořánek, pan Brož a pak ještě jednou pan Černý. Budu stručný, už hodně pamatuju, v roce 95, když jste přišel na Písnickou radnici, tak ještě v místě Čechy ulice byla stará zástavba a když se schvaloval projekt architekta Trávnička na ten dnešní Titanic, tak jako protiváha byl návrh firmy Kočí, že zastaví právě pravý břeh mezi Starým a Levým mostem a byla tam namyšlená promenáda, která by vedla až těsně k řece a tak dále. Nakonec se zvolil ten Levý břeh, který se dostavil dnes jako známe. Trošku se obávám, jako stejně zastavit ten pravý břeh, tak to město ještě sešněl jen. To znamená, já bych hlasoval pro to, aby to byl parčík, aby to bylo příjemné, aby jsem dala zed, ale ne další zástavba, další hmota. By tím udělují stavovali dneska. Další názor, určitě to bude otevřená otázka pro příští zastupitelstvo, pan Brož. Já budu taky rychle, já odpovím občanovi. Určitě zachovat zeleň a spíš asi bych souhlasil s tím náhradem pana Veselýho, co tam plánovali. A co se týče té výstavby, bych možná doporučil zbůra finanční, že tam by těch bytů mohlo být. Pán Tak já bych chtěl reagovat na to, že město prodalo byty jako za zlomek ceny. Já říkám, zaplať pánu, že v 90. letech město prodalo ty byty, protože se o to starají ty lidi. Podívejte se dneska do měst, jako je Chomutov most, kde mají tam města. Obrovský bytový fond, ale mají taky obrovské sociální jako problémy. To, že ty lidi mají svoje bydlení, znamená, že do něho investují, že se s tím městem zžijou. Proto je Písek pískem. Protože jsou to prostě opravdu nejenom politická strana patrioti, ale proto jsou písečáci patrioti. Protože když máte nějakou nemovitost, tak je to jako sedlák, máte vztah k půdě. A tohle to je přesně ono. Když máte svoje bydlení, tak se o to staráte. A to, že město by bylo bohatý, že by mělo hodně prachu, to by znamenalo, že byste stavili možná nějaký nesmysly. Ale zaplať vám Bůh, že pan Zajíček udělal v 90. letech to, co udělal. Že ten bytový fond opravdu dal lidem. Děkuju vám, tady byla faktická nějaká poznámka z publika, tak jenom krátká. Pan Písek, prosím vás, opravdu krátce. Postavit ty domy na tom nábřeží, tak mi to trochu připomíná, když jsme tady měli kulturní středisko Družba a to jsme museli zrušit kvůli hluku okolní bytové zástavby. Dneska si postavíme bytovou zástavbu u kulturáku a pak také zrušíme. Tak je třeba si říct, že jestli chcete ve městě kvalitní, dobrý služby, tak musíte zahustit to město. Myslím, že tady pan Cikán, který tady dělal ten projekt náměstí, tak mluvil o tom, že dělal nějaký projekty v New Yorku. Ale v New Yorku máte prostě 1000 lidí
na 100 metrů čtverečních. A proto tam máte ty služby. My přece nemůžeme se rozdělit do polí a rozjíždět to město. Pak se divíme tomu, že tady jsou ta auta. My chceme zakázat auta do centra a budeme lidem dělat baráky na konci města. Potom se chtějí dostat do centra. Proto musíme to město zahustit, aby využívali městskou dopravu a aby ty služby se na to navazovaly. Ne, stačí. Ještě pan Knot k tématu chtěl promluvit. A já jsem nevěděla tamhle paní Rapousovou, když jsem hlásila od začátku, tak já ještě, jestli máte nějaký dotaz ještě, tak teď po panu Knotovi, jo? Pan Knot může dělat slovo. Takže nebudete k tomu tématu už v rybářské ulice. Tak dobře, jako promiň. Bude asi jiné téma. Tak já to mě prosím, jako. Víte, jak dneska vypadá, že byl v centru Krumlova? Přesně tak. Dneska to v praxi funguje tak, že normálně platíte komparzisty za to, aby mávali ručníkama z okyn, jakože tam někdo žije. To je normálně dneska služba placená, že v centru Krumlova dneska v Polozovkách fiktivně žijou lidi. Já bych jenom nerad, aby takový dopad Písek, že v centru města Písku budeme platit lidem za to, aby v něm žili. Ale to byl umělecký projekt, pane místostarosto. To nebyla akce města. Opravdu, to bylo v rámci mezinárodní velké výstavy. Ano, a můžu vám říct, že nám to žádosti na ten kredit malý každoročí. A já jsem teda byl z těch, kteří říkají, že bych asi takovýhle věci nepodporoval. Nicméně, jestli chcete, já už vás ukážu, když jsme se budili zvolat bavili na poradě vedení. Nicméně, k tomu, k těm bytům. Možná jste zaregistrovali, možná ne. V současné době Rada města schválila projekt na revitalizaci Žižkových kasáren, který počítá ze 600 prvních halů. Je tam také navrženo několik bytových domů a teď samozřejmě ta obrovská otázka, která na to nové zastupitelstvo bude, jak s tím v vozovkách pozemkem a jak s touto lokalitou naložit, protože jedna varianta je, samozřejmě můžeme to prodat nějakému investorovi, který to samozřejmě byty postaví. Druhá věc je, že tady nabudou kolegové zprava, že to klidně může investovat město, ale já se potom teda ptám, co ten odbor investic a odbor majetku ještě všechno bude dělat, protože už dneska to slova ruky v vozovkách padá na hubu. A teď slovo pro Hanku. A ještě tedy poslední dotaz. Já spíš jako bych to řekla jako prosbu. Tady padají slova dotace o dětských hřištích, o hřištích pro mladý lidi. Já to hrozně všechno schvaluju. Mně se opravdu hřiště dětská, hřiště pro náctileté moc líbí. Dotace se mi taky líbí. Ale podívejte se prosím vás na dětská hřiště dneska v Písku, jak vypadají, protože není na jejich údržbu. Podívejte se na klášterské rybníky, které byly ohromnou dotační částkou financovány. Podívejte se, jak vypadají dneska. A to všechno je majetek města. A o ten se prostě nejenom že chátrají domy, to já chápu, že ty domy se špatně prodávají, nebo to problém s tím prodejem, ale pokud jsme měli něco, čím jsme se mohli chlubit, něco, co slouží mladým lidem, tak bychom o to ale měli fakt pečovat. A zrovna tak o tu přírodu. To nejsou jenom klášterské rybníky, to jsou téměř všechny rybníky, které byly revitalizovány, tak zarůstaly a dostávají se do stejného stavu, jako byly. A když jsem se na to zeptala, tak odpověď, že už udržitelnost projektu je za námi, tam mě teda nazlobila. Takže já vás všechny prosím, protože mnozí z vás určitě se do zastupitelstva dostanete, abyste pamatovali i na částku pro městské služby, nebo to bude pečovat o ten majetek, třeba o ta hřiště konkrétně, abyste na to vyčlenili určitou částku, aby ta hřiště mohla sloužit i ten dál. A abychom teda i jako znovu vyjádřili vděk za to, že se kdysi zvedla skupina maminek nebo skupina lidí, kteří ve svém volném času takže prosadila vlastně stavbu těch hřišť. To je všechno, já jsem nechtěla být vůbec kontroverzní. Výborně. A velmi děkuji za to, že právě na závěr zazněl takový nekontroverzní příspěvek, který směřoval zase k té dlouhodobosti, k tomu, že asi všechno, o čem budete
jednat, co budete slibovat a schvalovat, tak by mělo vést k delšímu období, než na jedno další období, kdy tam zasednete, ať už kdokoliv z vás. Je tady ještě někdo z vás, kdo chce říct něco důležitého, aby někdo neodcházel s pocitem, že neřekl něco, co jako tady mělo zaznít, nebo co určitě by chybělo. Tak tady Pavel Hubka ještě chce něco říct, krátce. Já bych krátce chtěl poděkovat organizátorům, kteří uspořádali jako tady besedu. Já za organizátory bych chtěla poděkovat všem vám, kteří jste sem vážili cestu. Z videozáznam bude, doufejme, že se nám podařilo ho natočit úspěšně, bude k dispozici na www.mesetskysvět.cz. Ještě bych vás vyzvala, pokud by někdo měl ještě nějaký dotaz, tady vím, že se hlásili ještě někteří lidé a nepoložili dotazy, na Píseckém světě můžete posílat, veřejně posílat dotazy zastupitelům, většina z nich odpovídá. Někteří neodpovídají tedy na některé dotazy, ale většina jich odpovídá. Děkuji vám za pozornost a děkuji vám za slušnou debatu, většinou slušnou debatu.